Thank you.
Čau, já jsem Srdeček 11 z Gamekeeper, se tady dám vás u dalšího streamu, vítejte, no a dneska tak skočíme na Fernbus Simulator, který už jsme tady docela dlouho nehráli. Podle Steamu, tak to je dokonce naposledy 2022, což teda mi ani nepřijde, že je takhle dlouho, ale tak když to píše Steam, tak je to asi pravda. A my jsme to totiž naposledy hráli v době, kdy vyšlo to DLC na Česko. A teďka nám před nedávnem vyšlo DLC na Polsko, na který bych se rád taky mrknul, plus by se to dalo případně i nějak spojit, že bychom mohli jet i nějakou trasu jako třeba z Česka do Polska klidně něco takového, takže se na to mrkneme, plus je to rovnou dobrá příležitost, jak si zase zahrát Fernbus Simulator, protože už jsme ho docela dlouho taky jako nehráli, takže to by asi bylo fajn. V každém případě asi ještě než se na to vrhneme, tak několik věcí. První věc tak je ta, že zítra by měl mít SC Software stream s Renaultem, co se týká toho nějakého velkého představení, kde máme, že jo, i v Eurotrack Simulatoru 2 pod plachtou ten nějaký model Renaultu. Jsem zvědavý, co to teda bude potom ve výsledku, to uvidíme. Děkuju moc Kolkanovi za 26. měsíc. Víceméně podle mě buď to bude ta barva nějaká nová, ta speciální, a nebo třeba už by to byl i ten elektrický Renault přímo, to by bylo jako hodně zajímavý, ale o tom jsme už tady několikrát mluvili, že se nejsem úplně jistý, jestli by to tam jako bylo přímo už takhle rovnou integrovaný, protože jako dobíjecí stanice a tak dále, ale uvidíme, jak to tam bude zpracovaný přímo. Děkuji moc Tomaldovi za 15. měsíc resub, děkuji. Vítám a děkuji. No každopádně, co se Euro Truck Simulatoru týká a i American Truck Simulatoru, tak na Steam Proč tady mám zase HDCP Co? Neříkejte mi, že to je rozbít ještě od minula. Počkat, já to vyřeším, já to opravím. What? Co to chce po mně zase? Tak počkat, já zkusím podpojit nahrávací kartu, doufám, že se tady nedodělá celý. Snad? Vyřešíme. Okej, jo, dobrý, už jsem to opravil. Okej, zdá se, že už je to v pohodě. Okej, nevím, co se tam sevlelo, ale už je to v pohodě. Dobrý. No, chtěl jsem říct, že na Steam databázi Euro Truck Simulatoru a American Truck Simulatoru, tak tam vždycky je, že ho vidět prostě jako přehled o těch verzích a tak dále, co se tam jako na Steam uploaduje i co tam mají pro nějaký jako interní testování a tak dále. V každém případě teď se tam právě objevilo dneska, že odebrali public betu tý 1.49, která tam doteďka ještě byla. Což by mohlo značit to, že se nám blíží public beta 1.50, nebo určitě toto značí. Samozřejmě to neznamená, že by měla automaticky kvůli tomu být 1.50 beta jako hned, nebo to ani nemusí znamenat tenhle týden. To záleží, jenom je to prostě další takovej z náznaků, že se ta public beta 1.50 určitě blíží. Nicméně samozřejmě můžeme o tom konkrétním datumu zatím pouze spekulovat, protože to pořád nemusí znamenat, že by to bylo kvůli tomu tento týden, nebo nevím kdy brzo, jo, takže na to si musíme ještě počkat, jak to konkrétně bude, ale je to další takový právě náznak, že se nám to pomalu, ale jistě blíží. No tak jo, dáme se na ten Fernbus, já doufám, že nebudu muset tam nějak zdlouhavě nastavovat volant, tak nějak jsem doufal, že mi to tam si bude pamatovat nastavení, ale tak uvidíme. Uvidíme. Pěkný večer, tak mám po operaci a v sobotu mě pustili i domů, tak docela dobré a co ty, jak se máme? Hele, mám se fajnově, tak super, že tě už pustili. No, máme ještě někde nějakou novinku, ještě jedna novinka, co se týká možná farmingu, tak co se týká modů, tak vyšli nám samozřejmě nějaký další mody na modhubu, to je jasný. Jako skoro každý den teďka, ale vyšla aktualizace, zaplíná medvědín a za další vyšla nám taky aktualizace do Vidhostic. Nevím, jestli to úplně budeme jako reálně zkoušet, protože bychom si museli zakládat nový save, aby jsme tam ty nové věci reálně měli, takže to úplně nevím, jestli bychom se tomu věnovali, ale jen tak pro zajímavost, že tam vyšla nová verze, kde tam byla i přidaná podpora toho Enhanced Animal systému. Myslím, že součástí toho je, že jo, i to, že tam můžete mít ty další různý zvířata, pokud vím. Potom je tam zřejmě teda i, no vlastně určitě, když jsou tady i kozy, tak určitě, je tam, můžete tam mít i kozí mléko a tak dále a všechny tyhle ty, jako více do těchto těch modů, že tam je v tom týnový verzi integrovaný, takže to je fajn.
Takže to je docela tam zajímavá novinka a pak různý nějaký vylepšení a úpravičky. Jo, ale tohle to teda zrovna nepíšu, že by to muselo být jako v tom nová verze. To píšu jenom tady u těch některých věcí, takže záleží, kdo ví, jestli to je tam tím pádem potřeba. Toť otázkou, každopádně to jenom tak, pokud někdo hrajete jako vyhostice, tak vyšla aktualizace a mimochodem brzo má být i aktualizace karpatského venkova. Takže to určitě potom hnedka jak vyjde, budu teda si tam muset asi znova nahodit všechny ty věci, aby tam jako byly v tom funkční, ale to se nějak vymyslí a pak bychom si to určitě ukázali. Taky když tak, takže to jsem zvědav. Tak, co jste Luk si poslal? Jo, že se pracuje na to, že se pracuje na modifikaci do... Čekaj, já to tady ukážu takhle. Jo, že se pracuje na modifikaci na novou 9RX John Deere od Sid Modding. OK. Jako už teď to vypadá docela zajímavě. Takže to pěkně. Hezky. To jsem zvedav, jako asi to chvilku potrvá ještě, než to bude třeba venku, ale věřím, že by to mohla být potom zajímavá modifikace. Na Steam databázi jsou 3 neoznámené DLC jako Eurotrack simulátoru, ačka, já se podívám schválně. No tak ono jedno z toho by mohl být, že jo... Jo, jsou tady takhle 3 a jedno je dokonce 6 hodin zpátky aktualizovaný. Ale tak ono jedno z toho může být, že jo... co to tam teďka oznamovali? No ono, jako ví se obecně dlouhodobě, že jedno je Řecko, ne, Řecko tady je samostatně, to ne. Řecko a táč, ne, Řecko je tady normálně, Řecko už má normálně list na Steamu, že jo, ale teďka se mluví o DLCčkách, který nemají ještě Steam page vůbec. Je jako takový, takže to budou ty návěsy určitě. Podle mě. Si myslím. Jo, to bude ten Coggle Pack. Jedno z toho podle mě a pak druhý bude to a druhý bude podle mě ten Schmitz DLCčko na ty návěsy. Protože to už se taky objevilo předtím v těch verzích, že jo, a to třetí nevím, toť otázkou. Jako tohle oznámení, tohle bylo aktualizovaný 6 hodin zpátky, ale to nemusí jaký nic znamenat. Třeba to souvisí nějak s tím Renaultem, ale nemusí jako, protože... No i když teoreticky by vlastně mohlo, protože tady je DAF XD, že jo, jaký vlastně jako, tak to by mohl být. Pokud to udělali zase jako formou free DLCčka, jako vlastně i DAF XD, jak to poslední dobu udělali i u ATSka, prostě ty nový tahače a tak, že to vždycky udělali jako free DLC, tak je dost pravděpodobný, že tohle bude něco spojeného s tím Renaultem, ať už nový tahač, nebo barva, nebo cokoliv. Jako free DLC, respektive, prostě to tam automaticky každý bude mít jako free, že jo. A tyhle ty dva byly ty návěsy, to by tak akorát vycházelo. Takže kdo ví? Máš plánu Farming Simulator 20 Hofbergman? Mám v plánu určitě zahrát zase, možná, že v tomhle týdnu se k tomu i dostaneme, uvidíme. To bychom možná mohli i zvládnout podle toho, co tam bude ještě dalšího. Tak, to je jinak, myslím si asi, co se týká novinek všechno. Jo, ještě jednu důležitou věc si můžeme ukázat, to je fakt. Lux tady na to posílal i screen. Tak, hlavně se chci podívat na tohle, protože Zetor teďka představili... na výstavišti v Brně to, nebo oni dávali i nějaký teaser a tak dále, ale představili nový prototyp 6. řady Zetora, takže je to zatím jako prototyp, nevím, kdy to má přesně jít do prodeje, ale má, myslím, že 171 koní, pokud se nepletu, a novou převodovku a potom ještě nějaký nový výbavy, co se týká jako kabiny a tak dále. Doufal jsem teda trošku, že když už to oznamovali, že by to byl třeba to, že by to byl třeba jako nějaký výkonnější model novej, ale to se teda bohužel nestalo, takže jako výkonnostně je to pořád tak nějak podobně, ale jako je to jinak nový model, tak kdo ví, třeba ho jednou budeme mít taky oficiálně potom ve farmingu, kdo ví. No tak jo, hele, jdeme na ten fernbus, ať se k tomu dostaneme, já doufám, že mi to tam povalí všechno, snad. Protože předtím je tam volant, jakože hra mi to registruje, to určitě. Tak já tady akorát budu muset si hodit takhle volant, dobře, co jsem to provedl. Jo, to je lepší, tak. Tak, zítra máte special stream s Renaultem, jo, v rámci toho má být oznámený to. Nebo respektive možná to třeba už i přidej rovnou, uvidíme.
tam bude asi něco, co se týká toho Renaultu, jak tam máme Renault pod plachtou, že jo, ten model, ale jak říkám, buď to bude nějaký elektrotáč novej, anebo dost možná to klidně bude třeba jenom ta barvička, to záleží, no, uvidíme, ale určitě pokud to bude něco zásadnějšího přidaného už do hry rovnou, tak se na to zítra na streamu, když tak mrkneme. Tak, ty to máš po slovensky, jo, ona tam není čeština, tam je jenom slovenština. Hele, já jenom zkusím, nevím, jestli ty, jako docela bych byl rád, kdyby si to třeba pamatovalo, počkej. What? Počkej, přidat osu. Ok, akcelerátor. Jo, to budu se jako naklikat u všeho takhle, jo. What? Teraz používáte... Co? Ok, nevím, já mám to... doufám, že to je jako dobře, počkej. To je jako co, jako tohle nastavení, wait. Jo, takhle, že si jako vyberu, co z toho to je, zvyčejně možná... Počkej, minus jedna. A jedna jako zmáčknutý. Použijte asistent nahoře. Ok, zkusíme. Potvrdit. Otočte volantem úplně doleva. Úplně doprava. Tak možná to tam naskočí samo. To by bylo super. Použijte plynový pedál. Brzdy. Jo, a ono to tam možná potom samo naskočí. No, tak to by bylo super. Teď jsem doufal teda, že se to bude to nastavení teda. Jako... Jo, takhle ono se mě to zeptá na všechno. No, tak to mají docela dobře udělaný, ale reálně. Jasně. Prostě levé směrové světla, pravé směrové světla. To mají dobře udělaný, ale reálně tohle. Tak to bude rychlý v tom případě. Tlačítko pro retardér. Ty vole, to nevím, jestli tady budu na něco nastavovat. Tak to zkusíme dát tady pro ten pomat. OK, uvidíme. Ale ještě já mám pocit, že jsem si ještě nastavoval akorát dveře, ne? Jinak si myslím, že tam nic jiného asi nepotřebujeme dalšího. Nic asi dalšího tam nebudem teďka řešit. Fotomod, zoomování a tak dále. Případně něco použiju na klávesnici, když tak. Tak, to zase než si zase připomenu to ovládání. Kde tady jsou dveře? To je hodně není. Nebudem to muset u konkrétního autobusu, že ne? To by mohl, to snad bude, doufám, nějak jako obecně. Počkej. Jo, tady jsou dveře. F9, F10, to jako musím zvlášť nastavovat u každý autobus jako dveře, jak čím se budou jako otvírat dveře, jo. To co je za zradu? To tam není nic v tom všeobecným. Jako nevěděl jsem to tady, takže hádám, že asi ne, no. Dobře, no, tak to bude super. Ale dobrý, tak já to tam jenom naklikám takhle. Radši na všechny ty autobusy, co tam jsou. Počkej, tadyhle bylo, jo, přední, zadní dveře. No, tak dáme tadyhle jenom, tak, přední dveře. Doufám, že to tam je, počkej, změnit. Doufám, že to tam je teda jako braný. Počkej, já to dám radši přidat takhle. Jo, teď je to braný, opravdu. OK, super. Tady. No a udělám to stejně jenom u těhle a pak jdeme hnedka na to. Ať se tady dlouze zbytečně nezdržujeme. Tak, jasně, přední dveře, zadní dveře. Tak, tadyhle ještě. Tak, přední dveře, zadní dveře, ještě, počkej, to byly střední dveře a ještě zadní dveře, na to už nemám klávesu. Tak to na něco prostě nahodím. Tak to dám na tohle. Tak. Co ještě? Bude Eurota konvoj, no dneska ne, ale určitě potom zase nějaký dáme. Buď třeba něco vymyslíme zítra, když tam bude něco zásadního nového v Eurotraku, co bychom mohli rovnou v mulťáku ukázat, když už by na to byl update na Truck SMP a tak. A nebo potom nějak o víkendu nebo v týdnu, to uvidíme potom. Bude nastavit uložení pro všechny, myslím, že to je někde nahoře. Tam to právě nebylo zrovna, jako ty dveře. Protože každý ten autobus má jiný počet dveří, že jo, takže kvůli tomu. Takže kvůli tomu. Tak, ještě jsou tady nějaký dveře, jo, tadyhle jsou akorát zadní dveře. Tak to dáme ještě takhle. Tak a mělo by to být všechno. Tak. Ok, já to nechám potvrdit a jdeme snad na to teďka, tak jo. Tak. Takže primárně se tady ve Fernbusu mrkneme na nové DLCčko na Polsko.
Takže jsem zvědav, jak to tam bude zpracovaný. My jsme si předtím naposledy ukazovali Česko, který musím říct, že nebylo úplně, jako bylo to zajímavý, ale jako by, no bylo to trošku v některých umístění, jako i třeba v té Praze a tak dále pochybný, ale to nevadí. Uvidíme, jak to bude celkově vypadat. Tak, já teda to rovnou spustím. A my jsme tady měli předtím přidaný to Česko, no a teďka tady je právě jako novinka takhle přidaný i přímo Polsko. Tak. Tady možná si přebíráme Evropa, jakože by tam byl ještě jiný to, jo, jiný světadíly, to kdo ví. Každopádně dáme si to, dáme si klidně, počkej, Flixbus. Teď už se nejsem jistý, jak se to tam to označilo. Tam jste se mohli vybrat kterýkoliv město, nebo to jste museli prvně jo, vy jste to museli prvně objevit, ne? Jasně. Tak nemůžeme třeba dát jako z Ostravy nějakou. Jak jsme si to mohli odemknout? Tam přímo. To jsme tam museli zajet do toho města, abychom tam mohli potom to, ne? Předpokládám. Jo, nebo je tam potom ještě ta volná hra taky. Tak počkej, nemůže dát prostě z Ostravy jízdu. Počkej, nová trasa. Já si to fakt musím připomenout trošku. Jo, tady se do doba jedá, počkej, zvolené města není dostupné na začátku, musíte toto město nejdřív navštívit. Dobře, tak kdybychom dali z Ostravy. Tak, takhle by to mohlo jít, ne? Jo, vypadá to, že jo, že by kdybychom dali z Ostravy do Vroclavy třeba. Nebo víte co, dáme z Prahy do Vroclavy. To by asi mohlo jít. Tak, když zjistím, jak se to tady maže, počkat, ještě zpět. Tak, kdybychom to dali takhle z Prahy do Vroclavy. Tak, to by asi mohlo jít takhle. Dobře. Číslo trasy, nevím upřímně, co jsme tam měli daný, tak já dám třeba 3. Čas trasy, 4 hodiny, no tak to dopadne, dobře, tak to uložíme. A měli bychom to moct asi nahodit, ne? Tak jo, teď si můžeme vybrat ještě autobus, který tam budeme mít. Tak co si dáme? Co si dáme za autobus? Mohli jsme si dát Scania možná. Dáme si Scania. Protože tam máme dokonce i víc modelů vlastně. Tak buď bychom mohli dát tu Scania. Mana, tam máme dokonce 9 modelů. Nebo dvoupatrový můžeme dát. Nebo tenhle man, tohle, ne, co kdybychom dali tohle mana, to je ten nějaký úplně novější, že? Mimochodem to má úplně to stejný setla jako TGX kotáč. Dej VDL. S tím jsme asi ještě ani nejeli předtím. Tyjo, tam je docela dlouhý teda model, koukám. Tak, to je DLC, ne? Já upřímně netuším, jak to tam je, ale hádám, že když to tady nabízí, tak to DLC asi mám. Jo, aha, to, že bych si musel koupit to DLC, že ho tam nemám, aha. Ok, tak si dobře, tak si dáme toho mana. To všechno mi to tam chce, jako, aha, dobrý, já to tam ani nemám, aha, tak to jo. To jsem ani netušil, dobře. Tak to je zrada, to tam nabízí, i když si to nemůžete dát. Je tam nějaká Scania, že ji tam mám, nebo ne? Ok, prej ne. Prej ne, dobře, tak dáme to. Můžeme dát akorát ten Neoplan, tak ten bychom mohli dát možná. Mohli jsme dát Neoplan. Já se ještě podívám, co tady máme dalšího. No, nebo tohle vypadá taky docela zajímavý kousek. To má aspoň pořádnou kapacitu, když už. Ale já zkusím asi ten dvoupatrový Neoplan, když tak. Ten bych asi dal klidně. Počkej, postava, jo, my si můžeme ještě vybrat jako postavu, jo. Klasické muž, žena, dobře, tak já budu klasické. Tak, tadyhle, počkej, jo, tohle necháme bejt taky. Datum 1.6.2024, začneme v 10 ráno, jo, klidně. Tak jo, já to dám takhle. Tak, budu si muset fakt to připomenout, asi koukám ještě v některých věcech. Protože už je to nějakou chvilku zpátky, co jsme ten Fernbus naposledy hráli. Tak. Co je pohlaví klasické? Kdo ví?
Tak, jo, nevím, jestli nám se přenastavit ještě řazení nebo něco, no uvidíme. Hráš na volantu, jo, jo, na volantu hraju, no. Tak, doufám, že tam nic s nastavením už nebudeme muset řešit. A, zase se zaplo. O, náš autobus tady nás už čeká. Tak. Takže hezky, co to? Co se zase načítalo? Jest, takže tohle je náš autobus do Vroclavy, který budeme obsluhovat. Kámo, protože se otočím, tak se to malem doseká, dobře, nevím. Takže páně, můžeme si skočit dovnitř. Jo, můžeme i projít ten autobus, dokonce i ten tady nahoru. Takže jako docela dost míst k sezením tu máme. Tak jako přeji komfortní jízdu všem, samozřejmě s náma to bude bezpečný, jak jinak. Tak, funguje nám, jo, funguje normálně, koukám. Všechno, zdá se. Počkej, jak se dá vypínat to rádio? Jak se vypíná to rádio? Počkej, nemůžu to vypnout tady přímo v kabině? Nedostupné v tomto hla... Počkej, hlasitost rádia. Dobrý, já to můžu úplně zeslabit. OK, takhle to dám. Tak, super. Tento rádio jsem poslal do háje a čekaj, dáme si čekat. Jo, ono nám to samo zabrzdí, když zastaví. No tak dobrý. Takže asi v pohodě. Ty vole, to bych to asi nemusel takhle ostře zatáčet. Tak, já to akorát tady budu se potom nějak otočit. Čili tady nám to vyznačuje to místo nastání, akorát jo, to je jakože do depa, tak to asi řešit nemusíme, ne, a můžeme vyjet rovnou bránou ven, ne? Podle mě. Tak, asi jo. Ok, ok. Tak, to dopadne. Já bych se měl podívat na mapu, co? Tak, ať zajedeme, jo, pojedeme prostě doprava, to bude asi jasný. To bude asi jasný. Tak, sice tadyhle, jak se nám otáčí kamera, tak doslova nebylo vůbec vidět, ale to bude dobrý. Tak, tu tam byla i česká policie normálně. Jo, oni mě pouští, jo. Tyhle, umálem trefil kamion, ale když myslí teda. Jsem aspoň blinker. Je, všichni mě tady pouštějí, to jsou hodný. To jsou hodný. Tak jo, jedeme. Tak. Proč tady má Včkem prostě změnu kamery? To má zase nějaký pochybný to. Pochybný klávesy. Dobře. Tak, teďka jsme teda v Praze. Tu jsme si předtím ukazovali nějakou tu dobu zpátky. Ale evidentně to teda už taky je jako skoro 2 roky. Ne-li 2 roky. Tak jo, teď jsme tadyhle před hlavákem. A jako tady to vypadá docela dobře, musím říct, neříkám. Yeah. Pustíme tady. Akorát tady je to samozřejmě jaký zmrsknutý a Václavák jsme, vím, že říkali, že tam vypadá trošku pochybně. Tak. Tak to musíme projet tady. Jo, ono nás to tady přímo i vede. Je. Yeah. Ty vole, tak tady to stočit teda bude velká sranda. No. Tak snad najdu místo, kde vám potom zastavit s tím busem. Ale tak to nás tam určitě navede, že jo. Tak jo, tadyhle už to máme vyloženě zvýrazněný. Tak dobrý. Tak, tadyhle je naše stání. Kam to máme poslat? Spousta lidí už se s taškama čeká, koukám. Tak jo, tak já to tady. Okay. O! O, dobrý. Tak, otevře se na dveře. Super. A já budu muset asi i vystoupit, co? Počkat. Kamo, to má jak? Já normálně fakt netuším tu ovládání, protože když jsem čekal, že Ečkem nebo Fkem se vystoupí a čím se dva jako vystupuje teda. Potom musím někam nakliknout do háje. Cčkem. Super. Bych čekal, že s Cčkem se třeba bude mít kamera nebo něco. Tak, krásně, rovně jsem zastoupil, jsem tady zastavil samozřejmě. Jo, a teď musíme vlastně ještě odbavit, no jo. To tady vlastně taky bylo. Tak, je. Yeah. Tak, Praha Vroclav. Jo, Praha Vroclav, to je v pohodě všechno, dospělý. Asi dobrý. Jo, já můžu expresně odbavit i, jo, dobrý. Nemusíme to 4 hodiny tam proskoumávat, tak dobrý. Takže jim to všechno zčekneme jenom QR kódem, jestli to je všechno v pohodě. Expresní odbavení. Tak. Takže to bude rychlý, nemusíme jim tam ještě házet kufry, že ne? Co tam někdo měl tašky, to oni si samostatně nějak pořeší určitě.
Tak, aspoň že to tam nemusím kontrolovat přesně, někde něco popisovat nebo tak. Tak, to už je poslední, ne? No tak pane. Cože? Chce odcestovat do Vroclavy. Aha, já mu to musím... Počkej, já mu to musím vyloženě prodat, tenhle si chce koupit. Tak, ne, do Varšavy. Tady do Vroclavy bych mu prodal dražší schválně. Nenápadně. Tak, máme? Taky to by měli být všichni teda. Tak, usaďte se nám tady v busu. Jo, oni si to tady otevřeli, doufám, že se to pak samo zavře, určitě. Kam si všichni sedli? Nahoru si sedli většina, koukám, chtěl mít tady hezký výlet, tak jo. Tak, šťastnou cestu a pořádně se držte, protože to bude pořádná jízda. Tak. No, já teda... Tady jenom zavřu dveře. Proč se nezavírají dveře? Třeba se jo, ono se to zavře samo, když se rozjedu. Aha, no tak taky vyřešeno. Ono se to samo prostě zavře, když se rozjedu. Aha, tak jo. Tak, to je taky možnost. Počkej, co? What? To prostě když jedu a pak když zastavím, tak se to vždycky samo otevře, nebo what? A nebo jo, ono se to možná samo otvírá, jsem jako na tom místě, já to zastavím, vůbec netuším. Uvidíme. Potom přes mobily spustit jízdu. Jo, jo, nás to už normálně vede, musí se vůbec něco takového dělat? Jakože spustit jízda? Já myslím, že to normálně máme, ne? Ne, to bychom zrušili, já myslím, že to máme normálně. Nahozený, asi můžeme jet prostě. Tak, já se akorát musím kámo podívat. Tadyhle v nastavení ovládání, já si fakt nepamatuju. Aspoň ovládání jako kamery a tak dále, jak tam byla, protože oni to mají na nějaký úplně random, netypický tlačítka, mi přijde. Interakce, přepnout chůzi. Jo, C-čkem, že se vystoupí. A změna kamery? To jako kde? Zoom navigace, pecka, to jsem rád, že tady je, ale... Není? Počkej, tam není venkovní pohled. Přepnu kameru, jo, nula. Tady píšou nulu. Tak počkat, že by? To musí být venkovní pohled, ne? Potom on, no tak to je nafocení, že jo, ale tak normální to, ne? Normální venkovní pohled jsem myslel. Počkej, tam psali něco s nulou. Anglickou klávesnici dej. No, asi budu muset, ono to totiž... jinak možná nepobere. Tak, zkusíme. Aha. Akorát to není, jo, ono je to přepínání takhle pohledu, jo, tak super. Spustit jízdu už nejde, to musíš, než se rozjedeš, taky se dává čas na přesunutí na čas odjezdu. Nevím, je to tam doma, píše příjezd 14.23. A všechno, podle mě. Tak nevím, jestli se musí něco takového dávat. Těžko říct. Tady normálně je zadaná trasa. To jsem si vybíral na začátku, že jo? Tady bych to akorát to, tady bych to akorát zrušil. Jako když dám trasy, tak mi to nabídne, že bych to zrušil. Já myslím, že to máme nahozený. To asi v pohodě. Tak. Snad dobrý, jedeme. Tak, já půjdu samozřejmě jako normálně slušnou rychlostí. Tak. Super. Doufám, že tady bodřu ten bus. A je. To dopadne. Tak si to trošku rozjídem. Pustí nás zase někdo hnedka? Já se tam narvu, když tak. To bude v pohodě. Ty vole, tak tam to nestočím ani omylem. Lehká nehoda. Cože? Není nám tam nadávají, že taxikáři jezdí líp, jo? Tak určitě. Jo, tadyhle si vlastně máme to, že? To jsme... Není tam třeba normální pohled to? Jo, on je to potom normálně číslama, jak v Eurotracku asi ten pohled. A, tak dobrý. Každopádně... Tady nám trošku jako chybí Václavák, no? To je jako ta Praha, jak jsme si ji předtím ukazovali. Tak. Na mobilu se přepíná čas, jak nahoře nejedeš dříve, to se odráží v konečném cestování, aby se to pouštět i hlášení. OK, tak vůbec nevím, nic takového jsem tam neviděl.
musí ta kamera být takhle dole. Já byl rád, aby byla takhle, tak doufám, že tam potom jako bude to nějak normálně napozicovaná. Hele, nevím, jakou nouru myslíš. Netuším. Tak, počkáme si na zelenou. A jak to města, jako některé ty města jsou tam docela pěkně zpracované, akorát ne vždycky to sedí úplně dobře, no. Jako třeba chybějící Václavák například, no, takový malej detail. Tak, dáme si ale první jízdu, takovou jako připomínající si to ovládání, protože jak říkám, fakt jsem to dlouho nehrál. Tak uvidíme. Když tak to potom ještě jako nějak víc vychytáme a dáme druhou jízdu, kde to budeme mít nějak už víc připomenutý, uvidíme. Tak, nyní ta magistrál u muzea trochu jiná, že muzeum je mezi silnicemi, no on je to tady úplně nějaký dodělaný, jako. Říkám, Václavák tam úplně chybí celý. Ale to je jako detail, jakože... Myslím si, že když někdo Prahu jako nezná, já jsem se tady musel narvat takhle, když někdo Prahu jako nezná, tak by z toho mohl mít takový pocit, že to jako docela sedí, ale... Nesedí to samozřejmě jako úplně všechno přesně, to vůbec, no. Znamená ten Václavák bych tam aspoň docela očekával. Tak. Proč je tak divně nastavená pozice té kamery, ještě se mi to vždycky zresetuje? Že koukám do země, abych se docela rád koukal moje před sebe třeba, jakoby. Dá se tam třeba aspoň nastavit FOVčko. Větší, ono i to by docela pomohlo. Jako musím říct. Tak, snad tam dojedeme nějak jako včas. A uvidíme, jestli nám to bude brát teda jako linku, ale jak říkám, na začátku jsem to jako nastavil tam, tak snad tím jako dobrý. Tak, doufám, že si lidi nebudou moc stěžovat na nekomfortní jízdu, určitě ne. Jak dlouho to bude trvat, než to dojdeš cca? No, píšou tam, že nějaký 4 hoďky, ale samozřejmě to není reálného času, že jo. Záleží, jak je to tam jako s měřítkem v porovnání třeba s Eurotrackem. To uvidíme. Vždycky jenom přibrzí, já si budu se tam předastně potom nastavit, je možné, že mi to tam hodil nějaký jednoduchý režim, protože tady takový to, že držím brzdu, aby mi to couvalo, což úplně nesnáším, protože radši to vždycky přepnu jakože normálně zpátečka a dopředu. Uvidíme, no. Tak, když se teda vymotáme z Prahy, taky chvilinku potrvá ještě, ale to se zvládne. A potom povalíme už rovnou do Polska. Tak, když si budu stěžovat, tak jim vypneš klimu, to je fakt. Taky možnost. Nebo jim vypnu Wi-Fi a bude. Tak, co je pro... Jo, on tam chce odbočit, jo. Hej, ta kamera, proč ta pozice té kamery fakt takhle divně? Nedá se to nějak jako nastavit třeba? Počkej. A, dá se to takhle nastavit. Dobrý, já si to dám takhle. Já si to dám takhle a dám si to takhle. No, to je hned lepší. Super. Tak. To jsem rád. Tak. To bylo jasně, pošli mi to tam víc ještě. No dobrý, já jsem potřeboval trošku větší FOVčko a hlavně jako abych to měl ten pohled normálně dopředu. Protože jinak by to nebylo úplně ono. Co tam zvoní? Co tam zvonilo, nevím. To nebylo nic důležitý určitě. Sepni to levé zrcátko, když ho vidíš. Jo, to bych docela mohl, co? To bych asi docela mohl. Tak. S tím letím pryč. Super. Dobrý. A. Tak. Teď ještě budeme muset pár věcí tady vyladit, ale to se zvládne. Tak, vyjíždíme z Prahy tady. Tak. Nechtěl někdo zastavit? Tady nemá kdo chtít zastavit, jedeme do Vroclavy. Pokud někdo nechce do Vroclavy, neměl nastupovat na tenhle bus. Nikde nezastavujeme. Tak. Zapni si světla. Já myslím, že se nám rozsvítili sami, ne? Jo, světla nám svítí. To se nám samo rozsvítilo, takže v pohodě. Tam jsou i u těch AIček i reálná auta, nebo to jako v Eurotracku. Já myslím, že to nebudou licencovaný, jestli to takhle myslíš. To asi ne. Tak, najíždíme na dálnici už. Jo, a tady budeme sjíždět teda směrem... Já už se musím na mě podívat na mapu ještě. Jo, tam je totiž normálně vidět i... Počkej.
Jo, tady jenom je totiž napsaný i Liberec a Mladá Boleslav, ale to tam určitě jako není zpracovaný, protože ty města v tom Česku ani nebyly, ty tady jsou akorát psaný prostě na tom sjezdu, no. Takhle, ale není to, že bychom tam jako mohli do těch měst přímo jet, no. To bude něco, jako máme třeba jako v Eurotracku, já nevím, ve Balkán z DLCčku, nebo třeba v Promoc. Některý ty takhle nájezdy udělaný v Eurotracku. Tak. Aspoň tady na to můžem trošku šlápnout, je tady, počkej, proč mi to tam píše 130. Neměl bych jet stovkou náhodou. Jako maximálně. Že to tam píše na té navigaci 130, tam mám nějakou pro osobáky nastavenou, rychlostní limit pro osobáky, ne? Já půjdu stovkou, když autobusy mají max stovku, ne? Tak někdo nám tam už nervózně vzadu kašle, že se bojí, že letíme moc rychle. Bude teraz někdy Hofbergman? Asi tento týden dáme, hádám. Uvidíme, jak to bude zítra s Eurotrackem a podle toho se uvidí pak. Tak. Ty se to nebojí s těma dodávkama, koukám. Ale tady nás určitě nikdo měřit nebude, že jo? Když to trošku přesáhnem tu rychlost. Tak, ale teda ta dálnice má docela zajímavé nerovnosti, jak to cítím na volantu. Má taky drobnější nerovnosti, ale to nevadí, že jo? Na Xboxu můžu max stovkou, to bude spíš nějaký bug. Jo, ono, já teďka šlapu na, jako mám teď pedál na podlahu a jako víc než stovkou to nejede, takže on je tam daný omezovač. Jenom to tam píše, že max 130, ale stejně mi to víc než stovkou nejede, takže tak to jako je, no. Tak, nechce třeba jako, jo, já si tu myš posunu pryč, ať nám tam nepřekáží, tak. Dobrý. Je škoda, že nefunguje to zrcátko, co tam máme jako to středový, aby jsme tam viděli dozadu na lidi. Ale možná se dá nějak napozicovat. Možná jo. Tady dokonce i Česká Lípa. Turnov Liberec, tam máme Jičín, normálně takhle si jezdy. No já myslím, že celá tahle dálnice tam udělaná nová, protože tak ono tady jako předtím by nedávalo logiku, aby ta dálnice tam byla, když jako tam prostě bylo Česko sice, ale prostě nebylo tam Polsko, tak tam to spojení takhle nebylo určitě udělaný ta dálnice. Já si myslím, že celá tahle ta dálnice je tam nová, no. To Polsko bude stejně odfláklé jak Česko. Je to možný, kdo ví, no, uvidíme. Uvidíme. Jak to tam bude zpracovat. Pak to můžeme přejet i schválně jako směr Ostrava přes to Polsko. To bychom možná mohli. Bychom z Vroclavy pak mohli jet do té Ostravy ještě. Tak. Tohle pravidelnou linkou jezdím Flixem do Vroclavy, tak hezky. Jaký to je normálně číslo linky? Já jsem si tam napsal prostě číslo 3, protože to je myslím třetí linka, co jsme si tam nastavovali, ale když už, tak bychom se tam mohli nastavit to. I přesný číslo, jestli to tam teda mají nějak očíslovaný. Aby nám to sedělo hezky. Už tam 100% zvrací vzadu, jen to neslyšíš. Já s nima jdu slušně, hele. Vůbec se to ne... Tyba, co s těma kolama bylo, okej, možná to bude trošku se pohupovat lehce, ale... Okej, někdo tam trošku tak jako lehce kašle, ale to není určitě nic proti ničemu. Hele, nikdo nám tam zatím nenadává. Předtím nám nadávali, že jsem tam lehce ťuknul do obrubníčku, ale... To nevadí. Dnes jsem si pozdravil vzpomínku na Farming Simulator 19 Production, mě osobně chýba taká série, co se říká len čisto Production série. Tak my máme i jako, nebo měli jsme i ve 22 Production série, ale... Ono jako jde o to, že ve Farming Simulatoru 22, tak ty production série už jsou to, nebo ta, počkat, ještě tady Ledičí, Narachov tam byl, Turnov, Liberec, Vroclav, počkej, tak tady si jedeme. Chtěl jsem říct, že prostě ve 22, tak jako ty production budovy máme zahrnutý skoro v každý sérii, že jo, takže tam je to dost jiná situace. Ve 19 prostě production, jako to bylo formou jenom modifikací, takže to bylo čistě v té production série, když to ve 22 Farmingu, tak máme production budovy zahrnutý ve všech sériích a třeba i teďka jako Frontier, tak ten jako je hodně specializovaný na production výrobny takhle, no. Takže jako jinak jsme jako dělali i production série v 22, ale teď jsme se prostě věnovali zase jiným sériím ve 22 Farmingu.
Jako je třeba Frontier nebo to, nebo Azura a tak. Kdy vyjde Microsoft Flight Simulator 2? No jakože ta další verze, to netuším, ale má to být tento rok, kdy bude nový farming. To netuším, zatím oznámený nebyl, musíme se na to ještě počkat, ale pořád tak nějak hádám, že by teoreticky tento rok být mohl, uvidíme. Tak, vypadá to jako mega nedotažená hra, no jako to prostředí není tak pestrý, jako jsme třeba zvyklí z Eurotracku, no to určitě ne. No, že tady prostě jako les, ale nejsou tady nějaký zásadní strašně jako detaily. Třeba možná bych to nemusel letět tím takhle rychle. Takže máme tady udělaný les a jakože nějakou vegetaci a tak, ale není tady prostě tolik třeba detailů, no. A působí je trošku nepřirozeně, jak tady máme všude svodidla, že... To je jak kdybyste to měli prostě barikádu schválně, abyste nemohli vyjet ze silnice. Tak to taky nepůsobí úplně moc přirozeně, no. A takovýhle jako věci je tam více, no. Ale jako pořád ta hra má něco do sebe, no, akorát tadyhle ty věci jsou trošku takový. Že jako tím prostředím to určitě jako na Eurotrack nemá. Jakože ty města, ten pocit z těch měst je docela tam jako dobrý, akorát ne vždycky to úplně sedí, no. Tak, já bych se možná mohl posunout pozici kamery lehce níž i klidně, co? Možná, no uvidíme. Tak, třeba Václavák někde, no, třeba to, že v Praze chybí Václavák, je takový menší detail, ještě kousek to je, ty potom budou docela serpentíny. Tak to tam musíme dobře stočit aspoň. Si je zítra představí jen tu barvu u toho Renaulta v Eurotrucku nebo elektrický táč. Hele, těžko říct, možný je oboje, no, ale těžko říct, no. Já jsem předtím mluvil o tom, že kdyby přidali elektrický táč, tak jako pochybuju, že by prostě tím automaticky zároveň rozmístili po celém světě Eurotrucku jako dobíjecí stanice, takže si to neumím moc to představit, jak by to tam udělali. Předtím jsem zmiňoval, že bych si to dokázal představit leda ve smyslu, že by to udělali něco ve stylu, jak byla ta zimní krajina na ten vánoční event, že by tam udělali samostatnou takhle lokaci, kde by se s tím elektrickým táčem dalo jezdit a byly by tam dobíjecí stanice, ale nebo by to maximálně po nějaký menší lokaci třeba zatím rozmístili, ale nevím, no. Prostě jako udělat dobíjecí stanice po celém světě není moc reálný, no. A kdyby, že to tak do garáže, to jsme řešili taky už, že to nedává moc smysl, protože máte prostě garáží pár a pak by byla spousta věcí, které a spousta lokací, kde by dobíjecí stanice nebyly a pochybuji, že by ve spolupráci s Renaultem to pak chtěli propagovat v tom smyslu, že ty dobíjecí stanice byste nikde neměli, protože málo kdo tam má jako všude garáže. Nemyslím si, že by to dávalo moc smysl, jako no. Moc by mi to nesedělo. To si myslím, že by museli udělat opravdu dobíjecí stanice všude, po celém světě normálně. Protože vy byste si jinak pak museli kupovat garáže jako všude, abyste měli dobíjecí stanice, což by prostě asi moc smysl nedávalo, no. Takže uvidíme, jak to bude zpracovaný, no. Ok, tady už nám začínají docela velký jako serpentíny. Docela ostrý. Takže opatrně. Jsem tam nic si nevšel, nikde je ranic, tyjo, ale už tady byly teďka... Asi polský policajti zřejmě teda. Ani jsem si tam ani nevšiml, nebyli si tam teda, nebyli německý, ale tak hádám, že to měli být polský, já jsem to viděl jenom v rychlosti. Tak. Tam něco zvoní, a to zvoní někomu vzadu v busu, mobil určitě, to není nic zásadního. Tak. A tuto hru jsem rozmýšlel koupit, ale jsou tam věci, které by mi vadily, koupil jsem OMSI, ale tam mám nervy, lebo se mi nedali rozběhnout mapové mody. No, jako, OMSI je obecně o nervy, ale jinak jako, když tam člověk rozchodí ty české mody, tam je toho jako fakt, jako opravdu hodně. A je to rozhodně jako kolikrát detailnější, nebo skoro po každý asi detailnější. Tady to jako tady výhoda toho firmbasu je, že to člověk zapne a hraje, nemusí nic řešit. U toho OMSI je to bohužel prostě takový trošku jakože občas o nastavování a dohledávání a tak dále, ale jako tohle je docela výhled, tam teda už potom nic není, ale tohle jsme dobře vysoko tady. A stoupák je to teda docela extrémní. Hodinu nastavíš a pak ti to crashne, pak jak už hraješ, tak ti to crashne, no. To jako na tom něco je,
To se taky může stát. Takže jako ne, každý na to omsi má prostě nervy. Tak to bylo docela teda těsně, abychom ho tam netrefili. Ale jako zase omsi je spíš jako, nebo tak záleží na té mapě, ale jsou to spíš městský a meziměstský linky. Tady máme prostě dálkový autobusy, že jo, takže se to taky těžko porovnává. Takže to je taky důležitý jako brát v potaz. Ty vole, než skrábl jsem tam na svodidlech, že ne, určitě ne. Je super, že tady je takhle vysoko, ale bohužel tam není moc teda jako výhled úplně. Protože tam pak už končí svět, že to je jako moc daleko. Ale jinak to jako vypadá docela pěkně, ten autobus, tak tady projíždíme. Oh, ty vole, asi bych to nemusel tak hnát. Jo, oni tam chodí SMSky to, jak tam zvonil vždycky telefon a tak, tak jim tam chodil určitě SMSky, vítejte v Polsku. Přesně. Nikdo nenadává, je to safe, to jo no. Kdybychom tohle projížděli v OMSI, tak už nás tam dořvou a dokopou někde v rohu. Tady jsou ještě mírný. Tady se stěžuje jenom když opravdu jedeme někde nějak hodně špatně, nebo když někde jedeme na obrubník, možná kdybych tady trefil nějaký auto. A to se zatím nestalo. To tady pomalu ženu, jak jezdí ty autobusy někde v Indii, tak... Místo toho, abych se prostě podíval, tak já to pošlu přes protisměr a budu troubit, aby věděli ostatní, že tam jede autobus, že jo? Musíme to projíždět takovým stylem. Ok, ryb brzdy trošku z toho kopce teda. A tak já tam musím být na čas, že jo, samozřejmě. To se ti zdá, že jedeš rychle, to má, jak máš to FOVčko velký. To je možný, ale pořád jakoby stovkou nebo 90 jet tam v těch zatáčkách je docela rychle na autobuse, jako, nebo obecně. Tak. Každopádně měli bychom za chvilku tam být. Už tam budem za nějaký, nevím, hoďky. Překročili jste rychlost? Fakt super. Škoda, tam nejsou český hlášky. Ale jsou tam aspoň titulky těch hlášek. Jaký máš názor na hru House Flipper 2? Oplatí se to koupit, lebo ta hra, a kterou si zahráš raz nebo dvakrát a už jí nezapneš, lebo je to hra. Hele, jako je pravda, že já jsem si zahrál v House Flipper 2 zatím teda jenom asi jednou nebo dvakrát na streamu. Ale jako to je spíš, že jsme se k tomu prostě nedostali, no. Jinak si myslím, že je jako fajn House Flipper 2, no. Určitě bych se tomu taky rád zase někdy pověnoval. To jako jo, no. Tak buď až tam vyjde nějakou aktualizaci nebo nějaký DLCčko, tak bychom to určitě zase zahráli. Tam je akorát nevýhoda ta, že ta jednička toho měla poměrně hodně, jako i nábytku a všeho, i s těma DLCčkama, ta dvojka jde zase jako od znova, no, takže těžko říct, no. Tak, teď už budeme projíždět trošku, ty vezi se sem překročila rychlost. Ty vole, neříkej mi, že když sedíš v autobusu, že poznáš, jestli jede. Ale když tam sedíš zadu v autobuse, že poznáš, jestli jedu stovkou nebo 90. Buďte rádi lidi, že to, že budem v cíli, ne? Strhne nám to nějaký hodnocení, když tam pojedu moc rychle. A to nikdo řešit nebude, že jo, určitě. A tak dobrá, no. Já bych si možná mohl použít ten tempomat, co? Když už ho tady mám, jestli si pamatuju teda, na co jsem ho nastavil, jo, pamatuju. Dobrý, tak já si nastavím tempomat teda, no. V pohodě. Přes GPS to poznáš. Takhle, tak třeba si zapl někdo na jako Google mapy nebo Waze v tom busu a hlídá nám tam rychlost. Kdo ví. Jak dlouho pojedeš zase do Říma? Do toho Říma na nějaký 4 dny, nějak tak. Nechci zítra taxi live? Ne, taxi live asi úplně ne. To jsme si ukázali předtím a nějak už nemám potřebu to znova zapínat. Nebo neříkám, že to nikdy nezapneme, ale je to... To je přesně taková ta hra, kterou se člověk jednou za čas zahraje a už nějak nemám potřebu to hrát znova, ten taxi live, že tam není nějaký pořádně progres. Prostě jsou dvě skupiny her. Jsou hry, které jako, jsou takový jakože fajn na to si to zahrát. A pak jsou hry, které jsou jakože fakt super, že tam máte opravdu progres.
a prostě je tam kam se posouvat, jo. Taxi Life přesně je ten, ten typ hry, kterou jsem si rád zahrál, zanadával si na některé ty chyby, ale nějak nemám motivaci to hrát znova. Pak je právě druhá skupina těch her, jak jsem zmiňoval, kde máte fakt pořád jako co objevovat, novýho prozkoumávat a spíš jako ani nestíháte všechen ten content, co tam je, jako projíždět a prozkoumat, jako je třeba SnowRunner, že jo. Takže jako, asi tak no. A Construction Simulator mimochodem, ten si chci potom určitě zahrát. Protože tam bude nový DLCčko taky s technikou, plus jsme to dlouho nehráli, takže to asi zahrajeme potom, jako tam bude to nový DLCčko, no. To myslím, že má vycházet v úterý, pokud se nepletu. Takže buď nějak před tím úterkem, jestli tam bude nějaký předběžný přístup, anebo potom v to úterý bychom se to když tak zahráli. Tak. Ale dobrý, aspoň mám daný tempomat, takže si nikdo nemůže stěžovat na to, že tam jedu moc rychle. Tento úterek, sorry, příští týden v úterý jsem myslel. Ten Construction, že má vycházet to DLCčko. To má být ten Leader Pack, že jo, nad techniku. Tak je to myslím součástí toho Season Passu, dalšího co tam je. Tam pak toho později má přibývat taky docela dost. Je zase nějaký nový jako mise a tak stavební. Toto je fakt monotónní část mapy, jako jo no. Třeba ty kopce tam byly docela zajímavý, ale jinak je to takový hodně to no. Je tady prostě vidět, že se tady jako opakujou budovy a tak no. Že tady není prostě nějaká jako... Hlavně jak říkám, působí to, že jste jako uzavřený na silnici, jak tady máte všude ty svodidla no. To bych tam radši měl neviditelné stěny, jak prostě v Eurotrucku, protože to je reálně mnohem lepší, takhle fakt to vypadá. Jakože jste uzavřený prostě jako na silnici, ze který nemůžete, což jako ty vole, tak to teda jsem zbrzdil krásně. Ty vole, to on vypadal jako, že mě chce trefit. Dobrý, já se jí narvu prostě k ním. To tady odřu trošku, to si nikdo nevšimne. Lehká nehoda, jsem jenom odřel. No, jaký blbec, co si to dovoluju. To je super. Je možný, že... Počkej, já potřebuji doprava, ty vole, koukám do chatu. Je možný, že zítra bude 1.50 beta v Eurotrucku. Já si osobně nemyslím. Nepřijde mi, že by to dávalo smysl, když mají být ty novinky ohledně Renaultu. Podle mě, pokud by to bylo tenhle týden, tak třeba ve čtvrtek, ale nemyslím si, že zítra. Ale klidně to nemusí být ani tenhle týden. Jenom se nám to blíží, ale... Teď se hodila mi přijdou nějak blízko tý slunce, takový stísněný pocit. No ono tam hlavně to, no. Já to projedu přes odstavný, protože odmítám brzdit. Aspoň mají tady nastavenou 140, jakože... V tom Polsku, to je aspoň pozitivní. Asi není úplně bezpečný, než takhle blízko cisterny, co? Ehem. Ehem. Semafor uprostřed ničeho, jakoby ono. Tak, hodně hlavně některý ty dálnice tam ani neměly odstavný, ale tadyhle naštěstí jsou, no. Lesko. Fejkový Tesco. Teď je to trošku flashbacklo, jak tady jsou ty přechody pro zvířata. Tak mě to flashbacklo docela na Going East DLCčko Eurotrucku. Ten odstavní pruh není širší než normální pruhy, jako... No, tak plus minus podobně, no. Ale mulťák v tou Construction uvidíme, jestli budeme dávat podle, nebo takhle. Pokud to budeme hrát po vydání, tak to klidně jako mulťák dáme, ale... Pokud to budeme hrát před vydáním, tak samozřejmě to by jako mulťák nebyl, protože to by jako nešlo, že hrát jako mulťák. Takže záleží, uvidíme. Tak, jak je to ještě daleko? 34 km. Ale jako ta mapa je aspoň docela velká, no. Mě by zajímalo, v jakém měřítku je ta mapa. Těžko říct.
Jako přijde mi, jestli to měřítko není i větší než v Eurotrucku, ale možná se mi to jenom zdá, no. Ale jako přijde mi, že možná trochu jo, jenže jako samozřejmě ta... Jako detailnost té mapy určitě není na takový úrovni, no. Tak, a teď už teda, tohle už by měl být příjezd přímo do Vroclavy, nebo ne? Já se schválně podívám na mapu. Jo, to už je příjezd do Vroclavy tady. Uvažuji, jestli jsem osobně ve Vroclavě někdy byl, možná jo. Musíme se podívat do Varšavy potom. Do Varšavy bych se chtěl podívat i někdy v reálu, protože ona ta Varšava je jako fakt pěkná. To doslova vypadá jak prostě nějaký americký velkoměsto s, jako s těma mrakodrapama, co tam jsou a tak. Ale jako jinak pohled v rámci toho města, tak ty ulice vypadají docela jako dobře, jo? Když odmyslím úplně nějaký jakože... Že nebudu srovnávat teda, když Varšavu neznám tak dobře, tak nebudu úplně porovnávat to, jak to jako sedí. Tak to, tak... Počkej, já myslím, že mě třeba pustí, když... Ok, tak jsme se tam trošku narvali, děkuju. Chtěl jsem říct, že jako... Pozor, kostky ještě na nich to dokonce i vybruje. Joj. Nemůžu porovnávat úplně, jak moc to sedí s reálem, ale jakože město takhle na pole to vypadá pěkně docela, jak je to tady udělaný, to jako zase ono. Jen je tam strašně moc Poláků ve Varšavě. Ku podivu. Jak máš velký monitor? 34 palců myslím, že to je. Pokud se nepletu. Já byl v Polsku jenom Hlubčice a Opole a podobně. Počkej, co tam vůbec je? Jo, jsou tam Katovice akorát. Krakov tam je. Jo, ale jinak ty menší města tam bohužel nejsou, no. Takže to ono. Ale jako, oni tam budou určitě udělat nějaký odbočky a tak. A minimálně nějak ta cesta tam bude udělána, tak uvidíme. To tam potom taky můžeme projet určitě. Tak. A tady je. Já to radši vezmu tudy. Tak, doufám, že tam trefíme do toho autobusového nádraží. A doufám, že se nám teda to bude normálně počítat, ta trasa, ale snad jo. Doufejme, doufejme. A pak bychom si hodili, když tak, druhou linku, která by byla to. Která by byla z Vroclavy do Ostravy. A z Ostravy bychom mohli potom vyrazit klidně do Varšavy. To zní tak akorát. Ve Varšavě jsem bol. A jaký to tam je? Jako... Mě právě docela láká se tam někdy podívat. Že věřím, že to tam může být docela fajn. Hlavně jako to moderní centrum a tak. Nebo prostě tam ty jako celkem mrakodrapy a tak. To je dokonce skatepark koukám udělanej. Všichni tady parkou na chodníku. Vždycky úplně zadupnu tu brzdu. Ok, tak teď to bude asi trošku jako natěsno. Doufám, že ty lidi se dobře držej. Nebo že jsou připoutaný. Měřítko je 1:10, teď jsem koukal. Eurotrack má 1:19, myslím, že. Takže tohle je větší měřítko než nebo jakoby ta mapa je prostě větší než to, než Eurotrack, ale jakoby... Myslím si, že v Eurotracku ta mapa je zajímavější vzhledem k té detailnosti, ale zase tady ty města třeba jsou jako... Minimálně určitě vymakanější než ty města, co byly jakoby starší v Eurotracku. Jakože třeba polský města tady určitě budou vymakanější než v Eurotracku města polský. Ale zase třeba ty města německý, co byly reworkovaný v Eurotrucku, tak ty zase jsou jako na jiný úrovni, no. A se to těžko porovnává, protože zase v Eurotrucku to máte zaměřený primárně jako na ty různý budovy, že jo. Teda primárně na ty skladiště a tak. Co je, jako... Co se tam děje na ty křižovatce? Já to snad objedu. Ty vole, já tady nebudu čekat, kámo. Já to prostě oblikám takhle.
Doslova jedu tady doprava, jak to tam takhle prostě švihnu a je to ne. Tak, takhle se to profesionálně objíždí. Byla tam mezera, byla, ohrozil jsem nikoho, ohrozil jsem někoho, no v podstatě jsem ohrozil jenom lidi tady. Všetko rozlité, nic jsem nerozlil, prosím tě. Ty krávo, co to? doufám, že jsem se na vejšku vešel, jo, dobrý. Nic se nestalo, trošku jsem to tam obouchal, no, o ty sloupky, ale... To nevadí. Tak, tak dobře, já se tady budu teda radši víc nalížit. Ale okej, okay, mají tady docela udělaný zajímavě toto. To autobusový nádraží, takhle, to se jako musí nechat, tak je to tady... Jako v podzemí. Tak to se mi tady líbí, jak je udělaný. Sice teda to vytáčení... Je pak... docela výzva občas. To je identický s reálem, tak to je hezky, no. Jako to očekávám, že bude stejný, přímo jako podobnost konkrétně neposoudím, ale na pole to minimálně vypadá pěkně. Tak, jo, Vroclav se nám teďka odemkla, to napsalo, takže hezky. Tak počkat. Jo, prostě to samo otevřeli dveře, dokonce jsem tady zajel prostě, to kono. Tak, super. Lidi tohle všeho zvládli. Úspěšně dorazit. Takže pěkně. Nevím, jestli nám to ještě mělo někde něco napsat. Jakože byla dokončená linka. Čili bychom je takhle zrušili. Můžu tam odhlásit? A, ok. A teď to dalo takhle. Super. No tak asi nám to právě počítalo, ne? Podle mě. Není těch lidí méně, než na začátku možná někdo vyskočil za jízdy. Tak. Krása. Splněno úspěšně. Tak, to bychom mohli dát teďka linku to. Teoreticky bychom mohli dát, počkat, nová linka. Dáme to teďka z Vroclavy do té Ostravy. Mohli jsme ještě přes Katovice to projet. Udělali linku s více zastávkama, můžeme, no. Tak já dám linku, která bude z Vroclavy do Katovic. A pak se bude končit v Ostravě, počkej, co to, ok, ono tam gazovalo nějak zvláštně tu trasu, ale takhle. Vroclava, Katovice, Ostrava. To zní jako, že by to tak mohlo jezdit. Tak, dá se vůbec nějak upravovat auto, kde si koupíš si vůbec jako například? To jsem tam neviděl, že by tam něco takového bylo, myslím si, že ne. Jsou tam benzinky jako v Eurotrucku? Jo, benzinky tady taky jsou. To je, koukám, nějaký opravování silnic a tak, protože jsou nějaký parkoviště, myslím, že tam jsou benzinky. Jo, jsou tam benzinky. Tak, číslo dám třeba 04. Tak. Uložíme, no a můžeme to dát, takže Vroclav Ostrava. Tak, načíst trasu, jasně. Tak, co si dáme za autobus, jo. Z té hudby mě začíná hrabat, jako by docela jo, no. Co je, kámo? Já chtěl vidět ty autobusy v... Už to není vidět tady. To, co je za zradu. Náhled busů nikde. Ok, to jsem nadšen. Ok, já zkusím ten CMC, protože to jsme neměli ten bus, podle mě ani. Když to nejde aktivovat na tom bulu, tak ti nefungují přestávky na parkovišti, myslím. Ok, tak... Tak já to tam nakliknu pak hnedka. A uvidíme. Spustit hru, tak snad se to spustí teďka. Ok, zdá se, že jo. Tak, nemusíš do garáže změnit bus, ne, tak to se teďka konfigurovalo přímo v výběru té trasy, že jo. Není ta hra od stejných tvůrců jako Tourist Bus? Je, no. To je od stejných tvůrců. Dokonce tam jsou i, že některé autobusy, které máte jako DLCčka, tak je máte jakoby do obou těch her. Že když si koupíte DLCčko na nějaký bus, tak to můžete používat do obou her.
Tak. Jo. Docela hezký kousek. Tak, jdeme sem do busu. Tak, dokonce mi to hodilo o ješímen teďka. Tak. Spravíš někdy stream z PC Building Simulator, Car Mechanic Simulator, Supermarket Simulator nebo také hry, čo zahráš, ale potom jich dlouho nezapneš, lebo nemají progres. Ale prostě jenom by to bylo dobré. Uvidíme, možná minimálně ten supermarket bychom nemohli dát, uvidíme, uvidíme. Tak, Setra, ono to je asi jakože nelicencovaná Setra, no. Jak to teďka tady máme? Co musím teda udělat, abych si to naklikl v tom telefonu? Tadyhle. Že tak bych to takhle zrušil. Tady jsou takhle zastávky nahozený. Tady není nic jiného jinak, ne? Tady akorát odbavení. To uděláš až na zastávce. Je to možný, tak můžeme to zkusit. Můžeme to zkusit. Tak. Dovede mě to, doufám, do toho... No, já si když tak zapnu navigaci, nebo ho podívám do mapy, kdy to projedem. Uvidíme. Tak. Si máme na mapu tadyhle. Jo, doleva to můžeme vzít. Jo, teď už mi to normálně naskočilo. Tak pohoda. Tak, si trošku rozlínu. Jo, on nás pustí. Tak dobrý. Ok, šlápnem na to a jedem. Tyhle v těch uličkách to bude zajímavé taky. Tady taky koukám i ve městě benzinka. Trošku zvednu hlasy, teda respektive zvuky toho. Za trub, ani netuším upřímně, čím se tady troubí, takže... Kdo ví? Jo, je to háčkem normálně. Ok, tak to je jedna z mála kláves, která je tam logická. Teď až na zastávce, až je odbavíš, tak na mobilu klikni nahoře, jak je čas a tam dej začít jízdu. Ok, ok, zkusíme. Zkusíme, uvidíme. Není ten volant nějaký malý? Ono to možná působí tím velkým FOVčkem. Jak mám daný. Já si tady možná změním pozici kamery, protože ono to je dost pochybný takhle. Já si hlavně asi snížím trošku to. A posunu takhle sedačku. No, to já si posunu úplně takhle dopředu. To bude vypadat o dost líp. Takhle to dáme. No a já se hodím facecam dolů. To bude jaký lepší. Tak. Takhle to necháme. A to bude dobrý. OK. To je lepší. To je lepší. Takhle tohle není od SC Software. To je od... Od... Ty vole, já se teď doma nespomenu. Teď si asi nespomenu. Ale někdo to tady určitě bude vědět v chatu. Mě na času odjezdu se dělat na zastávce, nesmíš sedět v buse, jen venku. Aha, ok. Aerosoft. No, Aerosoft je vydavatel, no, ale vývojář se teďka nevzpomenu. TML, ok, ok, ok. Tak, teď budeme půl hodiny čekat zase na zelenou. A počkej, dobrý, už. Už. Tak, můžeme na to šlápnout, dobrý. Snad tam přijedeme potom na čas. Sakra, budu se tady asi otočit, že? Tak, doufám, že se tam tentokrát nevoštípem zase o ty sloupy. Snad ne. Tak, to jsem se nemohl otočit na tý křižovatce, asi ne. No. Dobře, oni po nás, že se otočíme tady, tak já to budu následovat tu navigaci přesně jak chtěj. Oni chtějí, to tady obtočíme v těch ulicích, tak, tak dobře no. Ale aspoň je dobrý, jak tady mají udělané různý ty záplaty na těch cestách, že to není jenom jako prostě furt stejná asfaltka, ale že tam jsou takový trošku jako ozvláštění toho povrchu, no. To je zase jako fajn. Tak co? Jo, dobrý, už na to šlapé. Tak teda ten předchozí bus se nám rozjížděl nějak rychle, tady ten automat nějak hrozně pomalu řadí, mi přijde. Češtinu té hry stále nepřidali? Ne, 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 je tam slovenština. Ta hra je na Steamu? Jo, je na Steamu. To snad ani jinde než na Steamu není podle mě na PC, nebo nevím o tom aspoň, že by to bylo jinde.
To je jako primárně na Steamu. Jež možná i nějaká krabicovka, ale to hádám, že se možná taky pořád aktivuje na Steamu. Víš co, já tady couvnu. A jako dobrý, jak tam máme tu kameru aspoň, tak se můžu podcouvnout jednoduše tady. Ale nevidím, že by ty polské díry ten autobus moc rozházely. No, když jsem předtím frčel na dálnici v nějaký vyšší rychlosti, tak to docela... Ne, že by úplně házelo tím busem, ale na volantu ty vibrace byly docela velký. To jako jo. Doufám, že budoucnost přinese do těchto her podobnou věc, jako má Microsoft Flight Simulator a to povrchy naskenované dle satelitu. Jako bylo by to zajímavý, ale nejsem si úplně jistý, jak moc je to reálný. Již tak jako ve Flight Simulatoru taky prostě to máte jako reálný čas, ale jde o to, že jestli by člověk chtěl strávit 4 hodiny reálného času tím, že jedete z Prahy do Vroclavy autobusem tady, to je otázkou. Na druhou stranu ve Flight Simulatoru tam taky necháte x hodin jako tím letem, no. Takže záleží, no. Těžko říct. Ale mně přijde právě třeba v Eurotrack Simulatoru jako dobře, to tak akorát to měřítko vyvážený, no, že jako samozřejmě můžete jet nějakou delší trasu, ale že kdyby to bylo prostě jedna ku jedný měřítko, tak to bude trvat hrozně dlouho, no. Ale jakože minimálně jako by to se to dalo třeba využít na nějaký, ale jako ono takhle, podle mě není moc reálný, aby jakože třeba mohli by to samozřejmě použít na jako, co se tam stalo vepředu, viděli jste, jak tam něco vyletělo nahoru najednou, okej, nevím. Já jsem chtěl říct, že oni by mohli použít satelitní snímky třeba na to, jak jsou tvary silnic a ulic a nějak jakože, řekněme, generovaný ty ulice, jak to je ve Flight Simulatoru. Ale jako nebylo by to potom ono, že jo, protože pokud chcete fakt mít jakože dobrý unikátní budovy, tak je musíte ručně vymodelovat a použít na to textury normálně, nebo nějak všechno tam nakreslit a tak, ty vole, možná to neodřu. Ne, to jsem neodřel, to je v pohodě. Dobrý, krásně jsem se nadjel. Jako celý slovenština není, ale zase tam máme blikající stromy, gliče, aha, tak to potěší. To potěší. Víš co, co kdybych jim to prostě, ne dobrý, já to dělat nebudu. Jsem chtěl udělat jako, že jim to tam najedu prostě přes ten obrubník, dobrý, já tam pojedu slušně, nic takovýho dělat nebudem. Nic takovýho. Tak, hlavně opatrně. Jsem rád, že jsem měl kameru skrz zeď. Já pak zkusím teda vystoupit i z toho busu, stejně vlastně musím zkontrolovat ty jízdenky a tak. Tak opatrně, tu bylo docela lidí tady. Tak. No. Vyskočíme si a teď teda bych to měl moc jako v mobilu, jo, nastavit. Hele, spustit jízdu? Tohleto? Že bych měl nakliknout, asi jo, že? Jo, okej, okej. Aha, my to musíme prvně odbavit, jo, tak prvně odbavit je musíme, tak počkat. Tak, odbavíme. Je, ten se chce zase koupit, jo, do Katovic. Jde tam psát? Jo, dobrý. Aspoň začáteční písmeno. Tak. To máme rychlé odbavení samozřejmě, QR kódy to jistěji. Tak. Mohli tam udělat třeba to, že ty lidi nastoupí dovnitř, že jenom nezmizej. Do traku jsem přijel jako public auto kachnu. Ty vole, to bychom možná mohli někdy tam projet. Kolik už měst už jste projeli a kolik jich tam je? Zatím jsme byli jenom ve Vroclavi a jinak je tam celý Polsko, no, ale jenom ty větší města samozřejmě, no, já to za chvilku ukážu. Hele, nikdy si nenechal tašku, ty vole, ale lidi. Halo, čí je taška? Tak, a tady je ještě nějaký kufr na kolečka. Pro nikdo, no, tak jo. Když myslíte. Tak teda dobře, no, počkej, já ještě zkusím tady skočit. Jste všichni v pohodě? Jo. To je docela místo ještě v tom busu. A Polsku mluví německy? No, bohužel. Zapni jízdu v mobilu, jo, zapnu. Spustit jízdu. Tak.
Jo, ono to je pode mnou tadyhle. Takhle spustit jízdu. OK, dáme spustit jízdu a asi dobrý. Tak, tohle teda teďka z Vroclavy do Katovic. Je to dobře teďka takhle? Hádám, že jo, ne? Nahoře čas? Tady je 9.54. Počkej, do you want to skip until... Jakože to skočím, jo, tady skočím jakože do toho výjezdu. Aha, jo, takhle, jasně, aby jsme nemuseli čekat. Asi. Jo, teď nám to dalo 10.01, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Tam ještě minuta rezerva, tak počkáme ještě tu minutku. Potom vyrazíme. Ať odjedem na čas hezky. Jo, tak to mají docela dobře udělané, že tam rovno takhle naklikne, nemusíte se tam někde manuálně přesouvat. Já zatím ukážu ještě tu mapu. Tadyhle, počkat, už máme to. Jo, to bylo možná pozastavený, ne, takhle, každopádně. Takhle ještě jednou mapa Polska. A města, které tam máme. Takže to no. Já jsem jako neprojel upřímně ani v Německu ty části nějaký a tak, jo, takže ono je to docela tam hodně. A ono potom ještě asi DLC teda na... Protože já asi ani nemám možná všechny, co? Ještě asi je Rakousko a tak, že a ty další státy, hádám, když to tam ještě je takhle. To, což to by mohlo být taky zajímavý. Záleží, jak to tam je zpracovaný. Tak, pořád 10.01, jo. Vlastně to vidíme v pravodule. I ten čas. Tak já ještě počkám teda. Ať kdyby někdo tam ještě doběh na poslední chvíli, kdyby náhodou. Sice by nás zdržoval, ale tak to bychom přežili. Ve Varšavě jsou 3 nádraží. Počkej, jak to tam je udělaný? A jo, je tam, jsou tam udělaný 3 takhle nádraží, no tak to jo, tybo, tak ta Varšava je tam udělána docela velká teda v tom případě. Tam se musíme potom podívat taky. Práce Polska nemluví, že tam není cesta. Tam je cesta, ono se to akorát načte jenom to, až se to zazumuje, no. Jsou DLC na celý Benelux, Dánsko a Rakousko se Švýcarskem. OK, OK. Pokud může být jako taky zajímavý. Ej, a ten čas jako plyne, nebo se na to mám vykašlat a jet? To už uplynulo i v reálném čase díl než minuta, ne? Dobrý, už to rozsvítilo zeleně, OK, tak mám je teďka, dobrý. Tak, jinak všechno se to zavírá, koukám samo, ale ono se tam možná sám hodil nějaký jakože režim, že to je nějaký jakože zjednodušený. Já nic neoboural. To se vám zdá. To se vám zdá, to jsem si tak lehce opřel jenom. Dobrý jdem. Tak, neví někdo, jaké měřítko ve hře, řešili jsme tady, že 1:10. Tak. Vyrážíme. OK, tak ještě opatrně u toho výjezdu, tady by to taky se dalo docela jednoduše odřít. O, dobrý, provoz tady žádný není aspoň. Dobrý, můžeme na to šlápnout, ale ten autobusák je docela pěkně udělaný. Na Discord přijeli ankety, tak to může být docela zajímavý, to určitě využijem potom. Na nějaké věci. Tak, takže detailnější Eurotrack, i když mapa na to moc nevypadá. No, jakože... Je jakoby větší mapa, ale nebo jakoby větší mapa na to daný území, ale ty města jsou třeba jako vymakaný, určitě ty města třeba ty polský a tak jsou vymakanější než polský města v Eurotracku tím, že už byly dělaný nějakou dobu zpátky, ale zase ty nový města v Eurotracku jsou určitě vymakanější, no, ať už bez Balkans DLC nebo ty německý reworkovaný, takže jak co, no. Ale jako jinak ty města mi přijdou, že nejsou špatně udělaný, jenom prostě pokud to vidím takhle, že prostě v Vroclavu jako asi jsem tam někdy byl, ale prostě neposoudím to takhle, tak si řeknu, jo, vypadá to pěkně, ale je dost možný, že kdyby to někdo, kdo bydlí ve Vroclavě viděl, tak by si řekl, ty vole, tady to je úplně nějaký divný a úplně to nesedí. Podobně jako to jsme měli u Prahy, když jsme ji viděli. Je jasný, že to bude samozřejmě nějak zjednodušený to město, to je jasný, no, ale... Ale je blbý, když to tam pak jako úplně nějak jako brutálně nesedí. Že to město samozřejmě musí být nějak zmenšený, to jako jo. Tak, ty ta brzda tak citlivá, nebo to zadupáváš?
Asi se tam možná lehce opřel víc, kdo ví. Tak. To máš nějaký zjednodušení, já to zapl prostě jak to tam bylo, protože jsem tam s tím nechtěl 4 hodiny nastavovat, takže co tam bylo, to jsem použil. Ale jako takhle pohled na to město je docela pěkný, jak říkám, no. Když člověk nezná přímo tu lokaci nějak detailně, tak to takhle na první dobrou vypadá i docela pěkně ty města. Že působí i docela jako uvěřitelně. Ale měl si koukat, že tam se valí bus. Aspoň na to trošku šlápnou, když už. Já jsem nečekal, že tam pojedu takovou rychlostí, ale... To je detail. Já jsem vlastně za předtím stopl hubu, co? Který náhodil zpátky. Pokud té kamery mi přijde až přenaně aktivní, nevím, jestli to jde vypnul, ale takhle to vypadá jako, že řídíš opilý, jo? Jak se otáčí kamera jako podle toho zatáčení. Když zatočím nějak víc. No, jako... Možná to jde nějak nastavit, ale jako... Možná to tak i vypadá podle toho nastavení FOVčka, těžko říct, no. Co tam, kamo, vepředu? Viděli jste tam nějaký levitující návěs, nebo co to tam bylo? Tam něco najednou vzlétlo. Okej, okay. Dopředu je neviditelná stěna, to jsem rád, že jsem to viděl až takhle na poslední chvíli. Hlavně jak to tam je úplně šedě naznačený na mapě, ale reálně tam vlastně to nepokračuje. Jasně no. Tak, Brno jsme projížděli předtím, když jsme si ukazovali to Česko, ty dva roky asi zpátky. Nevím, jestli se nám dneska úplně dostaneme, protože budeme spíše si to Polsko, ale... Někdy se nám určitě můžeme taky podívat zase. Tak, já už ani nebrzdím v tom připojáku, mají tady moc krátký, nebo se tam vždycky někdo nějak narve. Nikdo mě tam ani nepustí. Bohužel. Kdo ukazuje příjezd do Katovic 10.02? Vrt, to je divný, ne? To snad ne, ne? To jenom ukazuje nějaký blbosti asi. Netuším. Já se podívám do týhle stýtý. Tak to co je za... What? Neměl jsem si to nějak nastavit třeba manuálně jinak. Jak mám přesně jako vyjet z Vroclavy v 10.02 a přijet do Katovic v 10.02? To by mě docela zajímalo, jak to mám přesně splnit. To je zajímavá linka. Teleportaci bych se musel naučit. Možná se tam dal nějak nastavit ta linka na začátku, ale tak nějak jsem čekal, že nám to tam třeba hodí nějak ten čas automaticky. Myslím, že se to změnilo, jak se odkliknul. Tak možný to je, no. O, tak nevadí, no. Tak to nevím, kolik za to bude mít teda úplně skóre. S takovou. Ale to se uvidí. Je tam ještě něco kromě Flixbusu. Já vím, že tam byly ještě nějaký ty malý mikrobusy. Já nevím, jestli ještě něco. Ale to nebyly jakože žádný licencovaný nějaký jiný z přepravní společnosti nebo tak. Tak ono to je jakože nějak celkově dělaný hlavně jako Flixbus. Jo, my jsme tady teda i parkoviště, kde se teda asi potom mají dělat i nějaký pauzy a tak, ale tak my nejdeme asi tak dlouho, teda co by to bylo potřeba. Nicméně to. Nicméně, možná i záleží na tom, co to, jak to máte nastavený tam, no. Já myslím, že na to automatické nastavení by mi to tam ani takhle nepustilo. Autobusy licencované nejsou, některý jo, některý ne. To, co teď co řídíme, tak to má být, hádám se, teda jenom není to licencovaná, ale... Pak je tam třeba i MAN, Scania a tak licencovaný. Čas se dělá automaticky a odklikneš čas příjezdu, odjezdu, ne příjezdu. OK, tak nevím, uvidíme no. Tak uvidíme, jak to tam bude. Tak v nejhorším, hele, jako v nejhorším třeba přijedem pozdě, tak... Tak si hold...
budou stěžovat, ale my se tam hlavně podíváme, jak to tam vypadá, že jo. To je hlavní. Tak, teď do Katovic je to teda 160 kiláků. A pak jedem hnedka do Ostravy. Na té lince z Prahy to po tobě přestávku chtělo. To jsem se ani nevšiml, že by to tam někde narvalo. Co se stane, keď havaruješ? No, lidi budou trošku naštvaný a budou nám nadávat německy. Jinak nic. Jinak v pohodě. Jo, ono v mobilu by bylo napsané jakože parkoviště, že tam máme zastavit. Aha, ok, ok, tak je možné, že jsem to akorát neregistroval. Jsem čekal, že by nám to tam někde nějak jako přímo upozornilo. Nebo navedlo na tu benzinku, která taky možná, že nás to tam vedlo a já jenom jsem to ignoroval a jel dál. No ale je, jinak je pravda, že bohužel to prostředí je prostě takový trošku jako stereotypní občas, no. Jakože jak kde, jak co. Někde to jako není úplně špatný, jo, ale spíš jde o to, že se tam hlavně, je tam hodně vidět, jak se to jakoby opakuje, no. Ty vole, tady zúžení ještě. Tady sice 60, ale to nikdo nebude řešit, že ne. Překročili jste rychlost, wow. Už tady, to už nemá smysl brzdit, tady už se normálně jede. Šlápnu na to, doufám, že jo. Dobrý. Je zjistil, tu se jako F1, nedá se zjistit s tím zapnout nějaká hudba? No nevím, jestli úplně oceněj. Hlavně tam by byla nějaká kopia hudba, tak to nepouštím radši. Tak, tadyhle... To i jako bude nadšený. Ale já nebudu brzdit přece. Jsme ho tam mohl trošku skřípli. Zítra bych by tu neočekával vzhledem k Renaultu. No, já jsem o tom mluvil na začátku, říkal jsem, že zítra by to moc nedávalo smysl. Už jsme to tu řešili. Ale kdo ví, musíme si počkat, jak to bude. To ani nemusí být tenhle týden vůbec, ani ten příští, to jako uvidíme. Jako docela by mě zajímalo, jak je to udělané třeba v tom Rakousku a Švýcarsku a tak, jestli tam jsou udělané nějak víc Alpy. Na PC by mělo být live radio. Já jsem tam co se viděl, ale já to nechci pouštět, protože nevím, co tam je za hudbu. Máme tady vlastní hudbu, že? Na té dálnici jezdí, to všichni na té dálnici jezdí stovkou, nebo proč jsou tak pomalý? A to tady je 140, no. Nevím, co tam zkoušej. Doufám, že teď mě ten... What? Doufám, že mi tam skřípne teďka tenhle scén. To je dobrý, on už na to šlape. Já potřebuji předjet ten náklad, jak ty vole. Dobrý, kamo, tak to bylo štěstí, on zrovna uhnul. On se mě podle mě lekl, tak prostě radši uhnul. Úplně jasný. Jsi říkal, tak to ne, radši. Jo, oni brzdili kvůli tý zatáčce teďka, aha. To já brzy nebudu, když zase předjedem zpátky. Je tady dokonce to, jsou tady polský policajti udělaný. Myslíte, byly tam vůbec hranice udělali nějak normálně, aspoň nějaká značka, jakože vítejte v Polsku, nic se tam totiž jako nezaregistroval. Předtím, jak jsme jeli, no. Jako rychlost má autobus? No, stovkou max. Co tam provádějí, vůbec nevím. Gečkový Mercedes a drtí to tam v levém. Ty jdeš stovku a všechny tady přijíždíš a ještě k tomu s autobusem. Ne, mě je tak pomalu, no. Jako ty nákladáky chápu, ale ty osobáky tam občas jedou trošku zádně. Když je tam 140, tak to v tom Polsku pojedu tak 180, ne? Průměrně.
Aspoň, že tady mají udělaný, myslím, že takový ten prvek, co... Počkej, je to tady, myslím, udělaný. Průzkum cesty, počkej, není? Aha, tak beru zpátky. Počkej, neudělali jako, že byste se vám zvýrazňovali prozkoumaný cesty. To tady fakt neudělali, jo, to se docela divím. Jsem právě myslel, že jo, ale to nám předtím jenom ukazovalo, co jsme projeli asi za cesty, no. To je škoda, já to nechápu, proč to do těch her nedávají, jako kolikrát, že si nevzali příklad z Eurotrucku v tomhle, protože jako právě, že v Eurotrucku je to super, že to je udělaný takhle, že se vám zvýrazní cesta, kterou jste projeli, že jo. Protože pak máte krásně jako přehled v tom, kde už jste byli, kde ne, že jo, po kterých cestách. To tady býval mohli úplně v pohodě taky udělat. To by se tady docela hodilo, no. Ale tak to, no, tak to tady asi taky nedali, no. Fairbus má i mapové délce na Rakousko, Švýcarsko, jo, i Benelux, no, taky jsme to před chvilkou řešili. Toto má jen Eurotrack ATS, u jiné hry jsem to ještě neviděl. Má to X her. Jakože mohlo by to mít reálně jako by to měl mít podle mě každá hra, která má víc silnic, ale jinak má to třeba i Test Drive Unlimited 2, to vím, že to měla. Ale jako není to úplně moc běžný, to je pravda, no, ale jakože nejsou to určitě jediný hry. Pravděpodobně ještě nějaká hra, jenom se teďka nevybavím jaká. Ale vím, že to měla Test Drive Unlimited 2, co to ještě mělo za hru, tadyhle ten průzkum přímo těch cest, že se vám zvýrazněj. Vzpomene si někdo na něco? Teď nemyslím to, že se vám jenom odhalí mapa, ale myslím vyloženě zvýraznění konkrétních cest, po kterých jste jeli. Tomu ten zvoní mobil, koukám. Poučení cesty vypadají stejně, tak to asi ani nemá smysl. Je to takový trošku jako podobný stereotypní, no. Optimalizace vidím vynikající. Jako občas tam nějaký zásek byl, ale jakože je to docela ještě v pohodě, no, ale... Tak, trošku se tady narvu. A no, když se načítá kus nějaký mapy, tak se to tam vždycky zasekne tak trošku, no. Tady se jen odemykají zastávky a plus v některých městech jsou udělané památky, tuším zrovna v Německu, můžeš chodit po celém hradě a za parku. Jako tak to, jako je dobrý, že tady můžete vystupovat, to je pravda, no. A odemykáte si tady aspoň ty města, že tady je aspoň něco jakoby odemykat, ale... Jako reálně ten průzkum těch cest tady udělat mohli, no. Kdyby se nám zvýraznili, kde už jste byli. Myslíš, že někdy do Eurotrucku přijde výstupování stáče? Nevím, jako... To je taková věc, kterou se prostě tam nepočítalo nikdy, takže těžko říct, no. Moc si to nemyslím. Možná dříve to dělali, ale za poslední 2-3 roky mám každý simulátor, žádný to nemá. Jako taky si nevzpomenu teďka jiný simulátor, co by to měl. Ale jako možná se mi něco jako jenom nevybavilo teďka. Já mám pocit, že něco to mělo, ale vůbec si nemůžu vzpomenout teďka co, no. Každopádně třeba vím, že naposledy jsem to vyčítal Taxi Life, že tam je škoda, že to neudělali, no. To tam jako nemělo. To, tam by se to taky hodilo, no. Protože pak by člověk kolikrát jako projel ještě nějakou cestu, kterou by jinak neprojížděl kvůli tomu zvýraznění. Počítá se jako nehoda? Ne, já jsem se tam opřel, Lexa. Ani to na nás nezvalo, takže dobrý. Dvorsec kolejový. Čekaj, co je tam pod tím napsaný ještě. Tohle je to hodně podobný bus simulátor od Astragonu, zastávky, památky, jako to asi jo, no. Tak teď si tady chvilku počkáme ve městě, teda ještě hold. Jaj. Tak hádám, že dvorzec kolejový je vlakový nádraží, asi, teda. Bych si tipnul.
Jako je fakt, že tím, že tady můžete vystoupit, tak se můžete projít třeba po tom parku a tak, no. Otázkou, jak moc často to reálně člověk udělá, no. Tak ale za to jsem... Za to jsem ale podle mě nemohl, ne? Vždyť jsem byl na hlavní, ne? What? What? Tak to ne, ty vole. Co jste tam provedli? To mě musím podívat. No to byla hlavní normálně, tady je značka, ty vole, a tam hádám byla z té strany taky, předpokládám. No je tam značka hlavní, já tady vždy předvízdě. Tak to, co jste zkusili, ty vole. Tak to vůbec. No jak myslej. Tak, trošku se tady narvu, pokud je zelená. Ale na to jsem se musel podívat, jestli jsem udělal chybu nebo ne. Tak, no a z té ostrovy pojedeme do té Varšavy, to bude dobré. To bude teda docela delší cesta, nevím, jakkoliv to v reálném čase bude trvat, ale to uvidíme. Ale to bychom tak nějak mohli tam dát, klidně. Kdyby někdy chtěli přidat vystupování stáče, tak by museli, museli předělat celou mapu, bariéry, textury, blízké okolí a tak dále. Jako dalo by to fakt mega práci. I jako abyste se někde nezasekli, neprobugovali, nepropadali skrz mapu a tak, jakože není to jen tak, no. Nemyslím si ani, že by taková věc byla prioritou, nebo že by dokonce měla být prioritou. Je to taková věc, co by byla jako zajímavá určitě, ale... Myslím si, že to reálně ani není jako nejdůležitější věc, co by mohli přidat, nebo nejzásadnější věc, co by mohli přidat. Já vždycky říkám v tomhletom kontextu, že to jako by bylo zajímavý, ale že reálně pořád je to prostě Euro Truck Simulator a víc času, nebo nejvíc času byste furt strávili prostě za volantem, takže... To, kdybyste využili to, že můžete vystoupit, tak bylo by to určitě zajímavý chvilky, když se někam vyjedete na kopec a nebo na nějaký třeba na té vysokohorské silnici a tam byste se mohli jako rozlídnout, projít, bylo by to určitě zajímavý, neříkám. Ale prostě bylo by to reálně třeba procento času, co u té hry strávíte, no. Takže si myslím, že by větší prioritu mělo mít spíš vylepšování dál prostě věcí okolo té jízdy, jako třeba plácnu roční období třeba, nebo no, nebo přidání těch jako nákladňáků a spousta dalších věcí, no. Kam vůbec zmizel ten Alaskan Road Truckers? Ten normálně jako je, no, ale ty vole, tak tady je to dobře narvaný. A jenom jsme ho nějak teďka nehráli, no, protože... Jako... Je to taky, jako hra zajímavá, tam teda nějaký jakoby progres je, ale není tam toho prostě tolik jako třeba v... Euro Trucku ATSku, no. Teď uvažuji, jestli tam nebylo zvýraznění těch cest, který jako jste navštívili, tam to možná bylo, ale nejsem si jistý. Nicméně naposledy jsme to hráli nějak o Vánocích, myslím, no. Tyhle, tak tady to teda vypadá hodně chaoticky, tak křižovatka, kamo, co se tady děje právě. Dobrý, já to nebudu vůbec řešit, asi to tam prostě pošlu. Počkej, dobrý, já to tam narvu prostě, no, jasně. To musí být nadšený všichni. Koukám. Tak, ale zdá se, že už jsme na tom autobusáku, jsem dobře, snad, vypadá to. No, jsme tady. To odhalování těch cest v Alaskan Road Truckers taky není, okej, okay, no, tak. Spousta her by to mohla mít, no. Jo, oni tam vlastně budou nastupovat ještě některý další lidi, vlastně, to je pravda, no. Tak. Dobré, jsem sice na... Možná jsem lehce nastavil na obrubníček. to je v pohodě, velmi, to je v pohodě, velmi, velmi. Jak jinak? Tak, odbavíme další. No tak. Co chceš, týpku? Jo, ten se tam nejde, aha. Ten se tam jen tak stojí.
To mě lehce zmátlo. Tak si stoupni jinam, když tady odjíždí bus. Není tam potom na nějaký ty větší obtížnosti nebo nějaký ty další možnosti, co tam jsou, že jim vyloženě poberete ty kufry? Možná jo. Tak ještě tady. Ok, to jsou všichni. Kufry tam mají. Ty vole, to jsem fakt krásně zastavil. A dobrý, tak teďka teda bych měl zase asi nahodit, spustit jízdu. A počkej, jak to tady je teda tohle? Ne, s tím dělat nic nemůžu. Ok, tak dáme prostě spustit jízdu. Tak. Tak snad dobré, no. Tak jedem. Doslova nevidím, kam jedu, ale jedem dobře. Tak. A teď už teda jdem do Ostravy. Jo, počkej, já měl možná zase posunout čas nějak, co? Nebo ne? Ne, to je blbost, teďka už to máme jako to, jako dva na počkej, já mám 10:00. Já jsem teď nepochopil ten čas, když tam je 10, no dobrý nic. Prostě to jede, bude to celý pozdě, asi jsem to měl nějak někde přenastavit, nebo něco na začátku, když jsme to nastavovali, ale to je detail, no. V realistic modu musíš ručně otvírat místo na kufry a můžeš nabrat někoho, kdo s tebou jet nemá, za to minus body, tak to jo, no. Ty kufry jsou podle automatické, musí otevřít zavazadlový prostor. Tak můžeme to pak zkusit schválně přehodit. Reálně, když dvě hodiny spožděnej a ještě chceš přesunout čas, no tak ať toto, ty jo, mi to nedalo žádný minus, tak dobrý. Na ten náraz. Tak aby tam měl byli ještě později, že jo. Si pořádně užil tu cestu, když už. Tak, já jsem, teď jsem dal tu cestu docela zvědavej. Co tam bude udělaný, když ono to bude takhle rovnou průjezd do Ostravy. Škoda, že tam není ještě nějaká cesta jako tady, nebo nějaký ještě lokace tady jako v tomhle okolí, no. Nějaký ještě menší města. To testovací centrum Scania, co přijde do Eurotaku, ještě není ani v IRL dostavěné, má to být až někdy kolem roku 2026, tak to bude dříve než v IRL. Jo, jo, já myslím, že to tam je už normálně takhle. Mně přijde Německo detailnější nepoměrně. Jo, neposoudím, protože my jsme to sice pravděpodobně jako Německo jeli, ale to bylo někdy na začátku, jestli vůbec teda. Pokud jsem Německo tam vůbec jel, tak to bylo někdy, když jsme Fernbus možná tak hráli na začátku. Když nějak třeba čerstvě vyšel nebo tak, což už teda jako by nějakou dobu bude. Jestli to teda nehrál nebo netočil jenom Mikey to v té době. Což je taky možný. V realistic modu se musí nastavovat i ručně teplota, klimatizace, zapínat Wi-Fi světla a tak dále. Jo, tak můžeme to pak když tak zkusit taky dát tam, no. Já jsem tam prostě nechal, jak to bylo, tam bylo jenom nastavené nějaký jakože manuální, teda jakože, že to nebylo zdaná automatická nějaká obtížnost předvolená, ale prostě jako, když si tam člověk manuálně navolí všechny ty věci, tak tam asi nebyly možná navolený, nebo nevím. Že tam můžete dát jako obtížnost i jako prostě rozšířenou, že si tam zvolíte, co všechno chcete automaticky a co ne. Tak holta budu trošku pozdě, no, to nevadí. Minusy ti to dá, ale až v konečném hodnocení, když si to pořádně pojedeš, tak tam je i třeba dodržování vzdálenosti, tak to nám nedají asi, obávám se, žádný body. To uvidíme. Třeba nám něco dají, že jo. Tak, vůbec se tady nesrazíme. Dobrý, já jsem si ku podivu nadjel, takže jsem neprojel skoro přes obrubník, skoro. Nebyla ta dodávka na červenou, nebo to tam stihla? Kdo ví? Ono tady je to udělané vyloženě i tak, že se automaticky hodí brzda, jakmile zastavím, a tak jakože ruční brzda.
Pak až dokončíš linku, tak se podívej do zlokolinky servis, kolik tě to vyšlo. Pak můžeš zkusit dát linku, teda jízdu v zimě. No jo, vlastně tam byla možnost jet v zimě vlastně. Už ani nevím teda, jak to tam pak vypadalo, jestli to bylo opravdu nějak dobře pokrytý sněhem, nebo ne, to už ani nevím teďka. To už si vůbec netuším, ale jestli tam je vyložený i náledí nějaký, úplně vám to tam klouže, tak to může být zajímavý. Tak, trošičku na to šlapu, možná moc, jste tady potáhnem za někým. Hrál jsem někdy v poslední době Debas, jak se od nich změnilo. To jsem nehrál teď vůbec, to by se mohli taky někdy dát, no. Nevím, jak moc tam, jestli tam přidávali nějaký nový věci teďka nebo tak, nebo jestli se na tom nějak pracovalo. Ale to jsem podle mě od... Možná ani vydání pak už nehrál, ne? Nebo možná nějak krátce po vydání jsem to pak ještě jednou hrál, ale pak už nějak ani nemyslím, no. Tady to hodnotí kvalitu pauzy podle toho, kde a kdy zastavíš na pauzu, ale je možný, že to záleží na tom režimu, protože dost možná to v tom nastavení, co mám, to ani nebude tyhle věci hodnotit. Záleží, no. To možná bude hodnotit jenom v nějakém rozšířeném režimu nebo v tom nějakém pokročilém. Když jsem to hrál naposledy, ten The Bus, tak tam přibylo snad 5 až 6 linek, tak a pak už taky nevím. No, můžeme na to někdy mrknout, no. Já vím, že oni předtím vlastně zveřejňovali nějakou jakože roadmapu, že jako co tam všechno plánujou. Už se dají stáhnout i nové linky do The Bus. Jakože The Bus jako The Bus, nebo The Bus jako The Bus? Jakože The Bus, anebo The Bus. To záleží. Protože The Bus je ta samostatná hra a The Bus je mod do Eurotracku, tak teď záleží. Který z toho? Do té hry na workshopu, jo takhle, že do The Bus jakože se dá dostanou ještě na workshopu další linky. Aha, jo takhle, tak to je ono. The Bus má hodně změněnou mapu a nových autobusů, ale žádný nový režim zatím, jo takhle. Bude někdy OMSI 2, jo, to určitě taky někdy dáme. Ono jenom prostě vždycky, když bychom chtěli přidávat nějakou novou mapu, tak prostě dokopat se k tomu, to prostě všechno zabere čas to vždycky připravit a tak. Tak se mi do toho ne vždycky úplně chce. Ale určitě někdy musíme dát zase. Viděli jste na mostě ten kamion, co tam prováděl jako zase. Ok, mají trošku problémy, koukám z vykreslování kamionů a návěsů. To jakoby... Můžete jít trošku pomalejší? Já jdu pomalu dost, ne? Chceš snad být brzo cíl, ne? Jdem bezpečně. Nevím, čeho se lidi bojíte. Copak jsme se tady s váma už rozsekali někdy, když nepočítám to, že jsem to odřel na tom autobusovém nádraží, tak přece se nic nestalo a bylo úplně všechno v pohodě. Jo, děkuju. Super. Jakože mohl jsem ho pustit, ale mohl na to třeba šlápnout normálně nějak a zrychlit, by se úplně v pohodě zařadil. Já to teda to samý možná udělám tomu nákladňáku, ale to detail. Jsem včera zjistil, že můj train simulator zabírá skoro, už skoro 200 giga. Jako ty mody obecně do těch her, ono se to nezdá, ale ono se to hrozně nasčítá potom vždycky, no. I u toho farmingu, tak mi ty mody zabírají strašně moc, už taky nějakých 200 giga nebo kolik. Už ani nevím kolik, ale myslím, že to bylo nějak taky 200 giga už. Budeš někdy rád Harry Potter, Lego nebo všechny díly jako videohrát? To nějak nemám úplně v plánu. Ale traktor. Škoda, že když tam byla nějaká ta okreska, že tam neudělali víc jízdu jako přes nějaký
městečka, vesničky a tak, a aby to nebylo tak zabarikádovaný těma svodidlama, no. Poslední nová linka vyšla v srpnu 2023 do bus. Od té doby jen takový běžný a nový busy, co tak koukám. Takový updatey běžný a nový busy, co tak koukám. Tak jako hádám, že to bude celkově to opravdu hodně od té doby, co jsem to hrál naposledy. Můžete mi myslet, proč ten G-čkový Mercedes jezdí v levém a stovkou, nebo teda ne stovkou, 80 nebo kolik to jel. To mě docela zajímalo. Ale docela tam zdržuje. Když už si jede pomalej, tak ať to pošle do pravýho teda. Asi jel na spotřebu, no. Kápu. Skvěle, jak moc nás zeřvou, že jsme přijeli pozdě. Nám se berou úplně všechny expy, co budeme mít možná. Tak, ještě 47 to. Schválně. To už budeme za chvilku Česko. Schválně čekujme, jestli tam bude někde tabule. Ty Uardina ve vole, já vím, že jsem tam byl několikrát teďka, ale je tady tabule, má jako Česká republika, tak dobrý. Já vím, že jsem ve vole byl teďka několikrát, no, ale nevím, jestli ještě něco dalšího teďka. Jako přímo. Naposledy vím, že tam byly ty Battlefield 4. Co jsem viděl. Volá, i keď jsi šel do Polska. Asi jo, asi jsem to jenom přehlíd, nebo jsem tomu nevnímal, no. Něco z konvoje. A je. Tak to se musím pak podívat, co to je za klip. To bylo, jak se tam někdo dobugoval, ne? Když tady se na Ostravu, to bych tam možná mohl jako třeba se držet v tom pruhu, co? To by asi nebylo úplně marný. To prostě tam pošlu, takhle s těm odůzem bezpečnost především, opravdu. No myslím, že ty lidi by už s náma nikdy nejeli radši. Možná by už nikdy nikam radši nejeli, až takový následky by z toho měli. Tak jinak tu Ostravu jsme nějaký předtím projížděli, že jo, když tam vydali to Česko. Proč všechny ty auta mají takové sportovní kola? Tyjo, tomu jsem ani nevěnoval teďka pozornost. To se musím pak podívat, jak to tam mají udělaný. Ty vole, bacha. Docela výlet po tom městě, ale myslím, že ta Ostrava jako byla reálně, mám takový pocit, že nám přišla ta Ostrava předtím jako reálně z těch měst nejvymakanější. Příchod 10.04 a čas je 13.12, to je nějaký bug. Buď, anebo jsem nějak dojel pozdě. ne, já jsem byl docela rychle, ale možná, asi tam skočil nějak divně ten čas, nebo jsem to blbě nastavil na začátku, možná netuším. Tak, jestli jste někdo z Ostravy nebo se tam víc pohybujete, tak můžete schválně posoudit, jak moc se to tady podobá. Samozřejmě to zase bude jako orientační, jo. Protože to je prostě zmenšený v nějakým měřítku a nebude barák přesně sedět, protože jsou prostě nějaký jako random model těch baráků tam použitý, že jo, ale... Minimálně autobusák by třeba mohl sedět potom. Proč tady doslova v tom... V tom simulátoru všude parkou na chodníku. Ha, doslova všude plný chodníky.
To bych nedal ani zadarmo, no tak oni ty lidi, co tam jedou s náma, jsou placený kompars, že jo, my vždycky musíme platit za to, aby s náma vůbec jeli. Tak, dočkáme se zelený. Mohli bychom. Jak dlouho budeme čekat? Jsem rád, že jsem tak kámo víc narvaný na ten náklad, jak se nemohl být, bych se tady urazil zrcátko. Takhle se parkuje minimálně v Brně, na spoustě místech tu jsou extra široké chodníky a taky tak na půlce parkují auta. No tak to jo, jak, nebo takhle. Jako asi v hodně městech, nebo i třeba v Praze se parkuje tak, že máte třeba, jako, že máte třeba přední kola na chodníku, že jo. Že to je nějaký jako stání takhle u chodníku. Ale taky možný, že třeba to někde mají takhle vyložené, že to je jako přímo na tom chodníku, nebo tak. Ale že tady to mají vyložené, že to je úzký chodník a oni tam parkují, že se tam nedá pak projít. Což teda se v některých městech děje taky, ale není to pak úplně jako moc zrovna legální, tady to působí, že to je udělaný, já tam prostě to pošlu, oni se nebudou zlobit. OK, budu se zlobit a ještě si paní vylila kávu, moc se vám omlouvám. Moc se vám omlouvám. Je mi to hrozně líto samozřejmě. Přijít, co v Ostravě dělalo ICčko. Toť otázkou. Musím se podívat. Tak, lidi jsou nadšený, koukám. To se tady pojám přes pod. Jakoby... Tak jo, no. Proč ne? Proč ne? Taká speciální linka tam. Plzeň dneska nebude, no tam nevím, jestli se dneska dostanem. Spíš bych jel max do té Varšavy, jestli to ještě zvládneme. No tak jo, já to zkusím dát jakože teďka ukončit. Tak, já dám teda odhlásit a schválně, co to teda napíše teďka. Jo, mám to krásně, všechno super, že jo, co servis. Plánovaný příchod plus 3, před plánovaným příchodem, to vypadá docela v pohodě, ne? Tadyhle si nestěžou na moc nic. Bodů a všechno máme dost. Poškození majetek, minus 3. Taky malý detail. Způsob jízdy. Jízda po cestě 94,9%. Jak, jakože zbytek si měl jako po trávě, nebo tf? Dodržení rychlosti 87%. To je dobrý podle mě, ne? To je skoro, jako, to jsme skoro většinou to. Bezpečná vzdálenost, to je trošku horší, koukám. Malinko. Tak počkat. To by nemusel do té Varšavy trvat snad tak dlouho. Já nevím, jestli chci dávat teďka úplně zimu, ale můžeme dát to. Nebo víte co, dáme si to z Katovic. Dáme si to z Katovic, ať nejdem teďka tu stejnou cestu takhle. Tak si to dáme z Katovic. Do Varšavy, a počkej, tady toho je vícero. Letiště. Bus station. Varšav. Palác kultury. OK, tak to dáme sem. Dáme to sem. No, bude dobrý. Proč vždycky ukazuje tady nějaký úplně, nevím co, nevím. Jo, ono to ukazuje jako, že odsaď, kdybychom tam chtěli jet, jo, takhle. To dej navíc zastávek tam. To dáme jenom takhle přímo, ať to projde ještě, jako mohli bysme, no, ale já teda nevím, jestli úplně, jestli to úplně stihneme. To bychom se asi už moc zdržovali teďka, no. Jako já bych to projel normálně všechno, ale nevím, jestli to úplně stihneme. Jak dlouho by to tak mohla trvat ta cesta? Můžeš všechny v té Varšavě, já vím, ale já nevím, jestli to úplně stihnem, no.
Nechci pokračovat do Gdaňsku, no jasně, všechno rovnou projedem. Dáme to jenom takhle zatím. A pak uvidíme. Protože já to dneska potřebuji, vypnout nějak rozumně. Hodinku, no. Já to nechám takhle, jak to je, a uvidíme. Tak, já to dám akorát uložit, jasně. Takže, to jsme dávali, počkej, Katovice, Varšava. A... Co si dáme? Tak si dáme teďka mana. Nevím teda, proč tam nejsou ty náhledy těch busů, ale... Či nebo co ještě bychom mohli dát něco, co jsme nedávali za bus? Můžeme dát mana, ale počkej, ono tam, ale jo, jich tam víc. Dobře, dáme tadyhle to mana. Tak, obtížně mod ovládání, to je tohle. Když tam realistické, to bude asi ono, ne? Ok, akorát já 42, já z toho nebudu mít ale nastavený ty věci vůbec, podle mě. Se obávám. Tak já to zkusím, no. Já ty věci nebudu mít vůbec nastavený, ale upřímně, takže nevím, jestli to úplně půjde, ale... Víte co, já si dám akorát, i když start depu jsme stejně měli i předtím, vlastně to je v pohodě. Tak, takhle, realistické, ano. Tak, spustit. O, dobrý. Zkusíme, uvidíme. Možná budu muset teda něco hledat v nastavení ještě. Jestli nám tam něco nebude ještě zbývat, ale... Můžu zapírat přes palubní desku. No, tak to už tak zkusíme tím, no. Jo, tady musíme i otvírat dveře, aspoň předtím tam byly prostě otevřený sami, jakmile to stojí ten bus. A jako ten realistický režim bude asi zajímavější reálně, no. Jo, to vypadá jako dobrý to, to je jako depo, jo. OK, to vypadá docela kvalitně tady. Můžeme si vybrat, jestli vezmeme povoz. Nebo to je možná nějaký vlek, ale tak můžeme to použít jako povoz. Nebo jestli to, nebo jestli vezmeme to, nebo jestli vezmeme autobus. Tyvá, my budeme muset i nastartovat, co? Tyvá, na to nemám ale nic nastavený tady do háje. Počkej. Ale teoreticky bychom všechno měli moc dělat prostě... jako přímo tady, takže v pohodě. Start motoru. Podržet. Nebo se zapnout elektroniku ještě. Náhodou někde. Toť otázkou. Počkej, to zkusím ještě držet díl. Podržet. Nic, tak já musím někde ještě nahodit to, tušíte někdo kde, tam by se měl ještě někde nahodit podle mě. Jako elektronika, ne? Ale to teď asi nebudu úplně tušit, kde tady teda je. To netuším, tyjo, hele. Zkus se šlápnout brzdu, jo, to by možná mohlo být. Okay, taky nic. Klíče máš, já vůbec netuším, jak to tady, jakože bych tam musel dát i klíče. Kdo ví? Chci dát neutrál a pak nastartovat. Neutrál máme. Kde tam měla být nápověda? Tak to nevím, kde jak tady je. Tak já to podržím díl, třeba to bude stačit potom. Co to chce dalšího? Tohle se máš mačkat, ne?
Zapruji, to je jenom, že zapnu klimatizaci Gčkem. Tak to nevím, jestli úplně má smysl mačkat zapínat klimatizaci, když to tam ani nastartováno. Ručku máš? Jo, však to je vidět tady. Zvláštní, tři zvuky bych se mohl zapnout třeba. Podrž Ečko. To je to samý, ne? Nic, stejně. Tak nevím. Neutrál máme danej, brzdu tam máme nahozenou. Tak nevím, co by chtěl ještě, nebo jí. Taky nic. Ečko jsou blinkery, btw. Ičko. To je tady prostě start motoru. Jak říkám, já potřebuji něčem navodit elektroniku, že jo? Na PSku je přímo tabulka, že se musí klikat na palubní desku. Já se pojďám do nastavení, to bude asi nejlepší, no. Tam ještě přihlášení tady. To bude se zvlášť pro každý ten bas, ne? Klasicky, přepnout kameru. Kdo ví? Nastartovat motor, ičko, ale tak to je jedno, já to mačkám na TTIN. Ale nic o zapínání elektroniky tam teda není. Takže kdo ví, můžu jako jedině to, můžu jedině jako držet to ičko chvilku. Ještě díl. Nebo držet u toho brzdu ještě. Ale to je to samé, jako když to mačkám tady přece. Netuším, měl jsem nechat to, co tam bylo nastavený asi. Radši. Nemusíte třeba reálně zapnout baterky. Jako, že bych musel ještě někam jako zaskočit mimo to, mimo odsaď. Kdo ví, jako no. Elektroniku musí zapnout, no jako to určitě, ale řekni mi radši kde. To je to hlavní, co hledám. Tak. Po jednom stačení E se blíží, pozrite na pokyny v levom dolním rohu. Tam nic není ale. Tam jenom zapněte klimatizaci. A hlavně Ečko jsou blinkry. Ečko, Kvěčko jsou blinkry. Teď si jenom ohřevy. Slunční clona, směrová tabulka, otvořit okno. Parkovací brzda. Dobrý, já se s tím nebudu zdržovat teďka. Nebo tam nestihnem zajet vůbec. Já to hodím zpátky ten režim, jak jsme tam měli. A bude. To bude asi jednodušší. Ať se s tím tady teďka nezdržujem. Máš někdy vypnutou nápovědu, má to být napsané, co máš mačka? Jo, tak to nevím, je to možný. Je to možné. Tak, dáme to prostě... Čeká takhle. Já tady hodím zpátky. Hádám, že jsme měli daný tohleto nastavení asi. Tak, aspoň vidíme konečně už ten seznam autobusů, wow. Ale dobrý, já si nechám ten, co jsme dávali, tak. Já si prostě zapnu tu klimu, co bude a co bude potom. No, to jsem dělal, ale to nic nedělalo, já jsem zapínal klimu. Jsem mačkal Gčko a to tam bylo pořád napsané, jakože ať to, no. Jak říkám, nebudem se s tím zdržovat teďka, ať si hlavně projet to Polsko, jak to tam vypadá. Tak. A je. Tak, jdem to čekovat.
Počkej, já jsem vypl zvuky vlastně, tak to bych možná mohl zapnout zase. Tak. Pak to třeba dáme ještě někdy příště, já to tam, já si to třeba nějak tam víc připravím. Počkej, tak uvidíme do Varšavy. Naštěstí zase tak moc lidí si to nechce u nás kupovat. Počkej, co ona chce? Jo, aha, že byla, že to byl nějaká jiná jízdenka, no tak to jo. Tak to už není náš problém. To se jako, že jsem něco naklikl, já blbě. Tak, super, všechno ready? Asi jo. Tak, můžeme vyrazit. Tak, jo, to je zase z toho stejného místa, co? No tak to dopadne. Jo, počkej, musím ještě nastavit vlastně to, že? Počkej. Jo, já jsem vlastně přihlášení dával na začátku, takže to je asi v pohodě. Snad. Asi. Akorát počkej, bude tam sedět vůbec ta? Proč tam furt 10.02 prostě? To je divný, ne? To jsem měl podle mě někde ještě něco nastavit na jako tý linky na začátku. A to je jedno, prostě to projedeme nějak jenom. Co tam pošlu tý Audině, ona bude ráda velmi. Tak. Možná jsem měl teda, ale jako čekal bych, že se přizpůsobí ta linka prostě, aby to nějak odhadlo, jako no. Tak, je to podskaz mi dobrý, protože ta ČR byla k ničemu a ztráta peněz. No, jakože... Ty města vypadají jako docela dobře, myšleno, že jako... Tak teďka, když se člověk podívá, že to je docela jako uvěřitelný, ale... Jak to přesně moc sedí s reálem, tolik nepoznám, jak u toho Česka, protože... Protože samozřejmě to jako... Tolik dobře neznám. Takže hádám, že to bude podobný, no. Jo, ne, jasný, že to je zjednodušený nějakým způsobem, ale... Proč jsem to vzal do levýho pruhu? Dobrý no, fakt super. Pecka. To nic, paní, já se omlouvám. Já jsem si to tady trošku spletl, já to vycouvám, nebojte se. Máš zavřený nákladový prostor? Jo, to se zavřelo samo. Já to tady narvu tudy a bude, no. Je, kámo, tak jedem všichni, ne? Tak, a takže ono se musí podvodit ta linka prostě jenom než vyjedete, a když vám to nedojde a popojedete, tak prostě máte smůlu, jako jo. To je takový dost, teda mi přijde nedomyšlený, nechápu, proč to nejde teda potvrdit i potom, nebo reálně vlastně, proč se to musí potvrzovat, když doslova, jako, si to člověk zvolil na začátku, tu linku. Tak k čemu to pak musí ještě potvrzovat jednou? Jsme tady blokli prostě komplet silnici, to znáte, tam musí mít radost, velmi. Velmi, velmi. To bude prodělečná jízda. A to bude velmi, velmi výdělečná samozřejmě. No, konečně. Tak ale šlapu na to, ne? Na co se... Ty vole, na co se ček... Ty máme tady blokla úplně kompleta doprava teďka, to je pecka. A já už tam nepřekážím, tak proč nejede? Vt. A ty nejedeš proč jako? Prostě na to šlápni, ne? Tady doslova... A proč ten nejede, když tam má místo? Dobře, tady je to takový trošku uší, ale... What the fuck? On asi nepojede na bourej. No dobrý, já to tady probourám, prostě asi to bude jediná možnost teda, no.
to bylo, netuším, co to bylo, vůbec netuším. Okej, okay, volantu málem přeskočilo. Je, už jede, ono mu podle mě vadilo, jak stála ta kolona tady, což jsem teda nepochopil, ale dobrý, no. Tak, pojede i ten přede mnou, dobrý. Tak, nejlepší řešení samozřejmě. Dáváš vědět na dispečink a v hodnocení na konci, kolikrát se jim ozveš? Jo, až takhle, jo. Tak to jo, no. Tak, tyhle, tak tady než se vymotáme. Jako ta Varšava, na tu jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tam aspoň, no. Jo, že jsem tam posunul ten čas, ale ono jako reálně, já i kdybych ten čas posunul, prostě stejně tam je napsaný čas, jako stejně jak předtím, že mám příjezd i... Jakože mám, že vyjíždím v 10.02 a přijíždím v 10.02, takže i kdybych přesunul ten čas na 10.02, stejně přijdu pozdě, takže to je asi úplně jedno. Nevím, proč tam skočilo zase 10.02 teda, upřímně, jestli jsem to tak měl fakt na začátku někde nastavit, když tam jsem nic takového neviděl, nevím. Ale je to stejně jak předtím, no. Takže pak je to stejně vlastně úplně jedno ten čas. Tak ty lidi si trošku jako provětraj žaludek, koukám. Asi jo. Čekaj, tam nejsou semafory před náma, ne? Tak na co čeká ten náklad jak vůbec? Jo, už jsem chtěl vylézt zase. To je ten stejný náklad, jak se nás tam blokoval, ne, podle mě. Nedivil bych se. To je nějaké zabugované, to Polsko s tím časem v základní hře to nedělá. Je to možné, že tam je nějaká chyba, netuším, no. Když jedeš na čas vpravo dole na mapě, no, příjezd do Varšavy je 10.02 a je 10.16. Takže ne. Tam bylo, že jako hra začínala v 10 hodin, nebo jako, že prostě načtený bus, když byl, tak bylo 10.00, odjezd mělo být 10.02 a 10.02 jako bylo i zároveň příjezd do toho cíle, jo, takže nevím, jako teda úplně, jak to tam člověk má stihnout. Tvé řízení mi připomíná ty shorty streamů těch Indů, jak v Eurotruck jezdí, jak svině, jo, vždycky ty streamy ve stylu, že tam je nějaký autobus, který má na střeše lidi a úplně to tam kličkuje někde na skalách. No já jsem jaksi docela unavený, protože já jsem vstal asi v 6 ráno, takže jakoby, a jak u toho koukám ještě do chatu, tak už to úplně... To tady švihnu takhle a nebudeme se tam zdržovat. Oni taky zjíhali i real, no to je pravda, no. To je pak druhá věc. Hra má plno bugů a glitchů, takže mě to nepřekvapuje. Na konzole jen to je ještě horší, tam vyšla hra před rokem. Ano. Ale počkej, to padá na class combine, možná. Krát při té jízdě to tam je tak rozmazaný, že to nebylo až tak moc vidět. Tady to, o čem mluvím, pak to přečte až vych to přes dva půjdu, no protože jak u toho čtu, tak čtu chat, tak samozřejmě potom jako nekoukám na cestu, že? To nevadí. Já to budu švihat prostě teďka trošku, protože potřebuju jít tak za 5 minut spát. takže to tak proletíme a já chci hlavně vidět tu Varšavu, jak vypadá. Takže to nebudu teď moc úplně hrotit. Zvláště zkresluje, že to vypadá, kdyby si jel 150, no ono jak mám vyšší to FOV, tak to vypadá, no. Na PC je ta hra už tak tuším 5 let, ne, když se počítá i předběžný přístup. Ani nevím, jestli už to opustilo předběžný přístup, ale
Jako už je to docela dlouho, no, to bude možná i díl než pět let reálně. To bude reálně díl než pět let, podle mě. To bude tak 8 let, podle mě. Bych řekl, že klidně jo, protože už 8, já si myslím, že to nějak tak může být, protože ono to zní hrozně divně, ale ono si člověk vždycky řekne, že 5 let zpátky, že to bylo prostě nějaký rok 2016 a takhle 5 let zpátky 2019, no. To vždycky, když si člověk řekne, tak je mega divný, ale je to tak, no. To co ty balíky, kámo, to trošku... OK, to trošku přepálili, ne ty balíky tam, ale dobře. Když myslej. Tak jestli tadyhle ty lidi někdy dojedu do cíle, tak to bude zázrak. A tady kámo, půlka věcí levituje ve vzduchu, no to je skvělý. Já bych to ještě pochopil, kdyby to délce na to Polsko vyšlo třeba jako teďka vyloženě nově, ale to už je venku třeba 2 týdny podle mě. Že to není úplně čerstvě po vydání teďka. Takže to má takovýhle bug. Bych docela čekal, že už bude opravený, ale dobře no, třeba se tam nějak divně načetlo nebo něco. Kdo ví? Na konce už jsou v základní hře všechny mapy, kromě Dánska a Polska a předražené kusy jako DLC. Tak aspoň jestli tam některé ty věci dali už jako od základu, i třeba to Česko a tak, tak to aspoň je jako fajn, no. Čili schválně, jak tam nazvali ten klas? Jo, něco random, aha, dobře. Krávo, vážná nehoda, ještě to od těme taká ráno tam. Já jsem koukal na kombajn, ty vole, sorry, no. Já koukal na kombajn. Bylo důležitější než vaše zdraví, sorry. To se ještě půjdem na traktor a doděláme ten bus úplně. Protože mám pocit, že tím nárazem se mi nějak posunula kamera doprava. Že sedí nějak při pravý straně teď víc než předtím. Možná se mi to mzdá. Nevím. Ale přijde mi jako, že teďka je nějak sedí víc napravo, než seděl, ale kdo ví, možná mi to jenom přijde, no. Přeč se osvodidla vážná nehoda, předtím si to čelně narval do auta, lehká nehoda. Taky nevím úplně přesně podle čeho to tam bere, asi možná jenom podle rychlosti a jednou úplně jak do čeho člověk narve. Možná. Aspoň si se nepřevrnulo to jakoby ono. Špatné boční vedení sedačky, se vymrštila ta sedačka při tom nárazu asi tam, nebo nevím, kdo ví, co se tam stalo. Nebo nástup, nebo jsme se prostě myšoupli na té sedačce. Pak někdy zkusíme, když tak i ten manuální režim, když tam teda jako bude fungovat bez startování. A konzolí byly daleko horší bugy a ještě tak měsíc dva po vydání. Na zastávkách byla to má, že nebylo nic vidět. Nešla dělat pauza na parkovišti a tak dále. Aha, to je dobrý. Jako takhle, mě třeba první věc, co se stala, když jsem to zapl před streamem, tak byla ta, že nešlo dát nastavení, jakože vůbec. Tam prostě v tom telefonu, když jsem klikal na ikonku nastavení, tak to prostě nic nedělalo. Jediná ikona, co fungovala, tak byla ikona ukončit, nebo tlačítko ukončit. Takže jakoby... Ona ani ta PC verze není ještě úplně jako... zrovna dokonalá. Že by možná bylo fajn, kdyby jako prvně tu hru opravili, než tam budou vydávat DLCčka, ale dobrý. Jakože věřím, že nějaká jízda tím autobusem prostě potom přes celou tu mapu z jednoho cípu do druhého může být docela zajímavá.
A ona je i Francie tam udělala, nebo ne? Vím, že ten Benelux, ale nevím, jestli jako i Francie. A Francie by byla docela velká tam jako no. Tak záleží. Po roce ten turist bus, mě to nepřekvapilo, kde i po roce jsou bugy, že vám v půlce hry se rozbil save a furt to padá a nejde hrát dál. Ten turist bus jsme předtím taky hráli, ale to už jaký mega dlouho no. Francie tam je, jo, ok, tak to může být taky zajímavý, no. Pak je někam z jižní Francie na sever Polska, může být docela zajímavé. Tak aspoň jestli tam v té základní verzi na konzolích vydali, jakože tam rovnou ta základní verze v sobě má i nějaký mapy z těch DLCček, tak to je aspoň fajn. Já myslím, že se vyplatí hrát s busama takhle v Euro, tak jako jo no. To jako reálně jo no. Tak můžeš jet i pod Eiffelovku. V té Francii v Fernbusu, ok. To, jako tak tam by tam mohla být jaký zajímavá, no. Ale jako jinak v Eurotracku, tak ty modifikace na autobusy jsou docela zajímavý, no. No i třeba ten D-bus, myslím jakože D-bus, ne D, jako prostě ono se to píše vyloženě D-bus, že jo. Ta modifikace, která tam má i ty linky a tak, to je docela zajímavá, no. Fajn by bylo udělat nějaký crossplay, bus simulator a Euro Truck simulator do toho ještě dodávky. To je jako jo no, tak ono, jako ono předtím mělo být, nebo jako pracovalo se předtím, že jo, na tom, že by byly autobusy v Euro Truck simulátoru, ale to bylo nějak jako asi odložený na neurčito, ale třeba se toho furt jenom dočkáme. Kamu, tak to trošku přehnali s těma balíkama, ale ne. To je dobře. Tesla má stříc sklizní, ne? Co je podle tebe lepší, co se jízdního modelu týká? Decru Motorfest nebo Forza Horizon 5, když hraju hlavně na volantu? No, mně osobně na volantu přišlo lepší Decru Motorfest, upřímně. Protože Forza Horizon mi prostě na volantu fakt neseděla. Zase mi hraje dobře na gamepadu, ale na volantu mi to fakt nesedělo nikdy Forza Horizon. Kdežto Motorfest jako Decru na volantu mi přišlo docela dobrý. Neříkám, že jako nejreálnější hra, co jsem kdy na volantu hrál, ale jakože v pohodě za mě. Já v Euro tak chtěl zkusit busy, ale nějak mi to se nepovedlo nahodit. Pro někoho je lepší pustit autobusy a hrát. No jasně no, to je to, no, to prostě záleží, no. To je to samý, jak třeba jako OMS je třeba super, že jo, jenže taky se ne vždycky člověku chce řešit všechny ty věci okolo, co tam jsou, třeba ty modifikace a tak, ale jakože když už tam člověk má, tak je to jako dobré, že jo, ale prostě ne vždycky se člověku chce řešit tam jako nějaký jako dostavování všeho možného a tak, to už záleží. Nehledě na nějaký určitý bugy a chybící objekty, co se někdy stane a tak. Motorfest se ti nahrál na volantu taky v pohodě, no tak jasně, tak to jsme teďka neřešili, no tak jinak jako Motorfest jo, ale tak teda Motorsport. Ale jako Forza Motorsport. A tak to je úplně jiná hra, že jo. Tam ta fyzika je úplně jinak udělaná. No, tak nic, tam nestihnu narvat, ale tady se narvu. To byla lehká nehoda podle nich, jo? Tak jo. Hlavně, že to, že jsem se opřel o svodidla, byla těžká nehoda a tohle, že jsem ho tam sešrotoval o svodidla, to byla lehká nehoda, jo?
Tak jo no, když myslej. Ale přijde mi teda, že jako třeba v Eurotracku, když jedete prostě někam dál, tak je tak nějak furt na co koukat, nebo tam máte třeba občas nějakou okresku, kde to je tím obzvláštěný a tak. Ale tady mi to fakt přijde furt stejný, jako no, to okolí. Jo, že občas je tam nějaký město a doslova tam jsou 4 baráky, co se opakujou a je to jenom takhle v dálce prostě a tak, no. Někdy musíme dát zase to, no, někdy zase musíme dát i Eurotrack s autobusama. Mám si se koupil a nehrál, nechápu jak nastavit volant, hlavně tu slavní stránku mám, že nastavení a spuštění mám pod obrazovkou, tak hru nemůžu spustit, ale to je divný, tak možná nějaké rozlišení se tam divně nastavilo, nevím. Hele, dobrý, mě zase jednu dobu prostě v OMSi nefungoval volant a pak to najednou fungovalo a už teď ani nevím, čím to jako bylo, ale... Když to OMSi funguje a povede se tam všechno nastavit, tak je to super, no, ale... Právě, že ne, vždycky se s tím člověk chce zabývat, no. Někdy prostě chce člověk zapnout hru hrát a vůbec nic neřešit, no. MadX, jo, to je skvělá, skvělá společnost. To budu rád, že si nehrál On The Road, kamiony mimo města jsou jen lesy, jinak nic, hrozná hra. On The Road jsem asi nehrál, vím, že Mikey to točil, myslím, že to Mikey to točil, ale... Já jsem zkoušel... Ty vole, jak se jmenovala ta hra? Ještě, já jsem zkoušel ještě jednu hru jinou, co byla jakože... V uvozovkách konkurence Eurotracku, v hodně velkých uvozovkách. Ale jako asi to nebylo ani tak slavný, když jsem doslova zapomněl i název. On The Road, ne, to jsem teď říkal, že to právě nebylo. To myslím točil Mikey to, ale já jsem zkoušel ještě jednu jinou hru právě. Tracker, jakože jenom Tracker. To ne, nebo jo, já nevím jak se to teď jmenovalo, ale... Jo, Truck Driver, jo, no. To bylo ono, no. To bylo takový lehce pochybný, no. Tak driver to bylo, no. Ne, já měl odbočit tady, já vůbec nekoukám, ty vole, tak to je skvělý. Pak se tam dá ještě někde otočit potom. Co teď? To jako, že máme si, no tak to ani omylem, ty vole. Jakože pojedem kvůli tomu jako dalších 150 kila, no tak to ani omylem. Doufám, že se tam dá někde nějak nelegálně otočit. No, bojím se, že tam nic takového nebude. No, proti směru. Já bych rád, ale to jsou všude svodidla, no. Jako dalších 370 to... kilometrů odmítám jet, to u toho dřív usnu, než to, než tam dojedem. To otoč, jo, jako taky, že bych jel vyložit do protisměru. Tak to je teda samozřejmě taky možnost, no. Ty vole, no asi jo, no. No tak, no ale já tam pak budu zůstávat v tom pruhu úplně až do konce, co? Ty vole, to tam nemohli prostě, no ono, tady jde o to, že tam nemáte žádný sjezdy nikam, jako takže, kromě těch měst přímo, takže, tohle by se vám v Eurotracku jako nestalo, protože tam prostě pořád, kde jako to, no, fakt tam není nikde nic, prostě ani vynechaný, že bych sám otočil, možná na tý, na tom parkovišti by to mohlo být, dobrý, tak já to zkusím otočit teda, no, tak to bude fakt skvělý, jestli se jí vůbec povede otočit.
To dopadne špatně tohle. To dopadne, já se ani neotočím, kámo. To není šance. To není šance vůbec. To nemá smysl, to se vůbec neotočíme takhle. To asi nebude nejlepší řešení. Tak na parkovišti jedině, no. Není tam autosave třeba jakože? Či nahrát a uložit? Jo, to bude dobrý. Nebo tam docouvej, no to by bylo taky skvělý. Měl jsem zastavit instantně tam, kde jsem byl a... A to a... Couva tam. Tak schválně. To jsme co? To jsme kde? What? To jsme na začátku? No to je skvělej save. Hele, sorry, já už jsem unavený, musím jít spát, ty vole. Varšavu si dáme jindy, Varšavu si dáme příště, třeba potom vychytáme nějak tu... Třeba příště pak nějak vychytáme i ten pokročilý režim, aby tam byl a já to nějak třeba víc nastavím na volantu, uvidíme, no. Do Forza Roomky jsem poslal fotky z Forza Horizon jedničky emulovaný. OK. Jakože na PCčku. Tak to může být cool, no. Jedničku jsem vlastně kdysi taky někdy hrál. Ale mají tady žabku, ale. Tak to jo. Je zažalujou. A jako takhle to město není úplně špatně udělané, jak říkám. Samozřejmě to nebude úplně sedět s reálem, ale... Ale to no. Tak já to musím zítra zapnout dřív, no, protože já teďka... se zase snažím chodit spát trošku dříve, ale musím ten stream i zapnout zase dřív, protože ať toho víc stihneme. Tak. Já to každopádně vypnu a pak někdy si dáme když tak nějakou tam třeba i delší jízdu a projde tam ještě nějakou další část toho Polska. Ale ono mě tam hlavně zajímá ten ta Varšava z těch měst, jinak nevím, jestli tam bude něco extra dál pak k vidění. Ale tak nějak, dal by se někdy podat i úplně na ten sever. Jako toho Polska. Tak, koukl si na ten Humble Bundle Train Server 4, to jsem nekoukal vůbec, hele. Tak počkej, ono jako nefunguje ukončení, nebo? What? Jo, tady dobrý. Ok, funguje. No tak jo, hele. Já se s vámi každopádně rozloučím pro dnešek, dneska trošku kratší, ale já jsem fakt dneska docela unavený, takže... To na déle dnes nevidím. Mějte se, dobrou noc a zítra uvidíme, co bude v tom Eurotracku nového. A pokud to bude něco jako, co bude nějak většího, zásadnějšího, tak bychom si to určitě hnedka tady na streamu vyzkoušeli. A třeba když to bude nějak podporovaný i v multiáku, třeba v Truckers MP, tak si to třeba i rovnou potom v Truckers MP ukážem, zahrajeme a dáme nějaký konvoj, možná uvidíme podle situace, no. Ono se tam měli nastavit i objížďky, jako v tom. V tom Fernbusu. Tam, jestli to jde nastavit, tak to by bylo teda pěkně na dvě věci. Jsem koukal, že na PC je ten hrad jako DLC, ta památka, kde se dá chodit. To jako není součástí toho normálně, jo. Dáte velikonoční event? Tam ani není žádný velikonoční event. Hlavně velikonoce už ani dávno nejsou, že jo. Takže on byl předtím akorát hledání těch nějakých vajec, ale to by ani v mulťáku tady moc jako na streamu dělat nešlo. A jinak tam není nic jako na Truckers MP velikonočního, nějaký kraslice, jako byly třeba minulý rok, to tam nic takového není letos. Jakože v rozvoz. To bylo nějaký hledání, myslím, ale to bylo jenom to bylo jenom nějak přímo na Velikonoce. Teď tam nic takového není. Jo, to o těch objížďkách v Eurotracku, jo, to jo, no, tak to jsem se taky předtím snižoval, no. Ty objížďky jsou zajímavý, ale pak vás to občas vytočí. No tak jo, hele. Jo, že ten hrad je jako DLC, ale jako zdarma, že si to nakliknete, no tak to. Hele, dobrá, já se loučím s vámi každopádně, mějte se,
dobrou noc, díky všem, že jste dorazili dneska na stream a čau, čau, čau. Losing all intention, falling. Yeah, I'm speeding 91.